k tomu, co vymyslel Jean Monnet. Tak, pozitivně. Tě volal mi Radim Smetka, jako, že by chtěl, abych napsal nějaký dopis katalánům. Jako. Ano, já už jsem to napsal. Já jsem to hodně včera večer, poslal jsem to tomu svýmu kamarádovi Petrovi Krejčímu, aby jsem to viděl, že on je moc dobrý, on má obrovský politický cit. Takže mi k tomu pošle ještě nějaké připomínky. Takže jsi jim navrhoval, že to udělají jako České Slovensko. No, to nejde, ale já jsem jim napsal scénář, co mají udělat. Jo tak, na základě zkušeností z rozdělení. 1, 2, 3, 4, napsal jsem jim jako ten nejoptimističnější scénář, co se dá vymyslet. S tím, že jako věci se vždycky zadrhnou, že prostě tam pošlou vojsko, udělají starý právo a všechno možný, ale že je potřeba jako furt držet ten cíl, prostě směřujeme k dohodě, nesměřujeme k válce, směřujeme k dohodě. A že bych si moc přál, aby prostě politici v novou stranách našli jako cestu k tomu, že nebudou trpět lidi, protože to je to nejhorší, co politik může udělat, když prostě kvůli němu umírají lidi. No, takže řekněme, že by právě bude hotové. Musíme nějak asi, já ještě pošlu SMS Radimovi, on říkal, že sežene tlumočníka do katalánštiny. A že bychom to odeslali, já to koncipuji jako otevřený dopis. To znamená, že ať si ho oni tam zveřejnili, a my si to zveřejnili. A tam se to napsal, že byl jsem jeden z poslanců, který jako jsi tam asi měl zmínit. Ano, asi ano. No tak značila z dneska kapitě. Takže to mělo by to být v té interní poště. Myslím, že by to tam mělo být, protože to je... Jasný. Ne, tak já ten text teprve dokončuju, jako, jo, to je... Jo. Když nám to jako zkušenost... Jo, ne, jako vzhledem k tomu, že píšu vlastně jako obecný návod pro celou Evropskou unii, že přemýšlím, jak by to mělo být, ale to, tak si fakt založím soukromou firmu na dělení státu. Už mám vymyšlený název, jmenoval by se to Titanic Limited. Jo. A klidně prostě za úplatu klebek štítnem, jako když budeme potřebovat. Bavorsko štítnem od Německa, to je pro Evropu jenom dobře. No, Itálii štítnem na 2 kůlky. A Basky, to bude hračka. Jako. Já jsem to přece nevěnčí. Já jsem za to nešel tomu jednu z toho parlamentu. Že? Všechny ty smlouvy, co se dělali, tak mě procházely pod rukama na tomto sjednávání. Asi třetinu z nich jsem vůbec inicioval, že prostě jsem zjistil, že máme nějakou oblast, která není upravená, tak jsem poštěl zprávy vládě, jako ještě si jednejte tyhle ty smlouvy, protože potřebuje. Takže jako vážení Katalánci, jako takovější předseda zahraničního výboru, a přidělení Československu. Tak nějak vyznat. Jako Petr Krejčí mi předběžně na to koukal a říkal, no když si to přečtu, tak je to přestane bavit, když už něco všechno musím dělat. Ale já si procvičuju ten princip, rozumíš, jako to know-how je univerzální, to není jako, že jenom ten, prostě to je, jako mám nastudovaný, jak se to dělám, mám prostě ty mezinárodní vyprávní předpisy a já si procvičuju, jak to se bude hodit. Jako tuším, že přichází doma, kdy to bude potřebovat. Pak ještě teda je další taková ta jako země psána ty soukromní úplně, jak se dívám na vystoupení paní Laila Kaha v Evropském parlamentu, tak já jsem hledal, tam skutečně vystoupila, na nějaký frakci, si tam poznal jako hlavního řečníka. A ona je
usvědčená, zavřená, dvakrát zavřená teroristka za donosy letadel. Na to neslouží do Česka, že to ano, ne, tak já jsem tomu člověku odpověděl, že to je šílený, že prostě, že tam nemohla vystoupit teroristka jako hlavní řečí bez vědomí vedení parlamentu. Teď jsem slyšel po cestě v rádiu, jako už jako český rozříká, no ale jak to máme rozumět, jako když Evropská unie nás má chránit proti terorismu a pozve si jako hlavního řečníka teroristů do budovy Evropského parlamentu, tak jako důvěra. Důvěra. To je dobré, že se to rozneslo. Ano, ano, ano. A teď tam Tomáše Pojerové, on je židovský rodiny, on byl taky velvyslancem v Izraeli, on byl taky potom velvyslancem v Izraeli. Jako fajn lidi a jeho hodně znám jako výborný lidi. A tak právě on říkal, no, jako, že se už ani nemluví o terorismu, že prostě se myslí o tom o extremismu, že vlastně Evropská unie tak jako zjemňuje, že vlastně to nebyli teroristi, byli extremisti, tak jako trošku jako... Dobrý den, já vás všechny vítám na dnešní besedě, ještě dáme si tak minutku, dvě, než se všichni sejdou, různě z cigaret a podobně, takže ještě chvíli počkáme. Děláme si místo. Tak, nevím. Jo, mluvím si vypnu. Něco závažného. Tak, to máme. Tak vidím, že už jsme skoro připravení, tak poprosím vás ještě vypnout mobilní telefony, jak nám tady něco nezvoní a tak, znáte to. To asi si nepsal, protože to mám v hlavě, to nebo si jako... Můžeme si tady o tom, jak to mluví, to bude. No jasně, jo, jasně, ale nebudem popisovat detaily, že vám řekli, že jo? Ne, že jo. Že mnoho varianta, že jo. Určitě. Říkal, že dodat ještě umíme. On ji nikdo neumí napsat. Dám mu šanci. On ji nikdo neumí napsat, to je ten problém. No, není problém, když se začne mluvit o té myšlence. A obecně můžeme říkat, že mě na tom pracuje, máme připravený. Tak, ještě jednou dobrý den, mé jméno je Žarko Jovanovič, vítám vás tady jménem spolku Hej občané na dnešní besedě, kterou jsme pojmenovali Kam kráčíš Česko, která navazuje vlastně na naši minulou besedu Kam kráčíš armádo. Jestli jste měli možnost vidět, měla docela ohlas. Takže dnešní beseda tematicky na ní navazuje, tématem minulé besedy měla, nebo byla bezpečnost a obrana České republiky a dnešním tématem, kam kráčí Česko besedy, je teda evropská integrace, naše místo jako České republiky v ní a spolupráce obecně v Evropě, jak by měla podle představ jednotlivých stran a hostů probíhat. Jinak na začátek, já jsem v podstatě dal hned slovo hostům, samozřejmě je představím, mám tady i vzácného hosta ze zahraničí, politoložku, paní Karine Gevorgyan. Dobrý den.
A ještě dalšího politologa, tentokrát teda z České republiky, pana Miklase, který bude se starat o překlad. Když jsme u toho zahraničí, tak nevím, jak je to s europoslanci, často se dovídám teda v diskuzích, že mají zastupovat teda zájmy Evropské unie, že se mýlíme, když si myslíme, že jsou to naši poslanci v... Komisaři, ne? Tak, to jsou, říkám, z diskuzí. V každém případě už se ozval sám, dobrý den, pan Pejne, a bude reprezentovat samozřejmě stranu Svobodní. Po mé pravici sedí místopředseda KSČM, pan Skala. Po mé levici pan generálmajor v záloze, aby nemusel dodávat, pan Blaško, který bude reprezentovat názory SPO, strany práv občanů, a volební lídr této strany pro Středočeský kraj. Jinak možná ještě dorazí, uvidíme, pan Otto Černý za referendum EU zatím nedorazil, je složitá dopravní situace, uvidíme, jestli se to podaří. Jak jsem řekl minule, jsem rovnou přešel k tématu a dal jsem možnost hostům představit vlastně volební programy jednotlivých stran. A jenom po zkušenostech, co semleli novináři na minulé téma, bych zdůraznil, že Hej občané jsou platforma, nebo která dala prostor k této besedě. V podstatě nějak není v tom tématu, nebo máme samozřejmě na tohle téma nějaký názor, který krátce řeknu, ale jinak kolem tohle besedy není představovat náš program nebo naše představy, ale představy hostů a eventuálně střed těchto představ. Jinak my jako Hej občané, může se každý novinář, kdokoliv další, samozřejmě budu radši ještě než novináři, kouknou na naše www stránky Hej občané, kde máme programové prohlášení našich záměrů a konkrétně už v naší takový preambuli nebo je, že jsme za spolupráci národních států v Evropě, takže myslím, že z toho to jasně vyplývá, že nejsme pro žádný evropský superstát. A co se týče Evropské unie, tak že jsme pro zrušení Lisabonské smlouvy. To je jenom takový krátkej nebo její revizi, jak chcete. Krátkej úvod, aby nám nikdo nevkládal do úst, co chceme nebo nechceme. A znova zdůrazňuji, to, co my chceme, je v tuhle chvíli vedlejší. Důležité je, co chtějí tady zástupci politických stran, eventuálně co nám řeknou další hosté. Tak, takže zase budou tři okruhy, jako byly minulé, to znamená první kruh otázek, vlastně nějaký prostor hostům k představení programů těch jednotlivých stran v oblasti teda evropské integrace, eventuálně dalšího vývoje Evropské unie, eventuálně alternativ Evropské unie a podobně. To další okruh otázek bude, položili jsme předem už nějaké otázky, takže na ty bychom rádi, aby zazněly odpovědi. To jsou 3-4 další otázky. No a samozřejmě v té třetí části dostanete vy, kteří jste přišli jako hosté. Budeme rádi, když položíte nějaký dotaz. V tomhle kontextu jenom poprosím, aby to byl dotaz a ne úvaha na dané téma. Takže tolik teda mé povinnosti na začátek. Já se budu jenom snažit technicky tu diskuzi nějakým způsobem moderovat, než jsem tady říkám partner do diskuze. Tak, já děkuji všem, co přišli ještě jednou a můžeme se do toho teda pustit. Možná nováčkem teďka tady v rámci našich hostů je pan europoslanec Pejne, tak možná bych mu dal hned prvnímu slovo, ať představí názor za stranu Svobodní. Dobrý večer. Strana Svobodných byla první politická strana u nás, která otevřeně řekla, že si přeje, abychom nebyli v Evropské unii, nebo abychom hledali nějaké alternativní uspořádání. Do té doby se jak v médiích, tak čeští politikové říkali, že nemáme jinou možnost, že nemáme na vybranou. V současné době strana Svobodných má poměrně dobře rozpracované otázky, stručně řečeno Czexitu, jak by to vypadalo, kdyby Česká republika odcházela z Evropské unie. A vedle toho máme částečně rozpracované a dokončujeme to rozpracovaný jakýsi projekt, který vychází z toho, že Evropská unie se
možná drolí, možná rozpadá. A my připravujeme návrh, jak by vypadala evropská, jak by mohla vypadat spolupráce na evropském kontinentě bez Evropské unie, protože spolupráci si bezesporu přejeme. Akorát bychom si přáli, aby byla postavená na jiných, kvalitnějších a pevnějších základech. Takže to je program, na kterém pracujeme. Předpokládáme, že by mohl být zveřejněn někdy v říjnu, listopadu, asi po volbách, protože přece jenom budou to řádově desítky stránek, není to na článek v novinách, je to přece jenom složitější. Ale pracujeme na tom a říkáme, že existuje alternativa k Evropské unii, že nejsme v zakletí toho, že musíme pokračovat v projektu, který vymyslel Jean Monnet, existuje alternativa. O té alternativě bychom rádi zahájili dialog a případně mohu potom rozvést další detaily, které nás k tomu vedou, proč chceme hledat alternativu. Děkuji. Tak já taky samozřejmě děkuji panu europoslanci a dalšího, koho poprosím o vyjádření názoru za stranou KSČM, je pan místopředseda Skála. Hezký podvečer, mám-li se inspirovat panem europoslancem, tak asi musím být také velmi stručný. Ani my se nedomníváme, že tak, jak to je samozřejmé a nelze to jakkoliv zpochybňovat a hledat alternativy. Ba co víc, to, co se v Evropě stalo po takzvaném Brexitu, nastoluje otázky zcela nezbytně. Řekl bych, minimálně modifikace úpravy konstitutivních dokumentů Evropské unie. Autorita, prestiž Evropské unie u české veřejnosti se dramaticky snížily, jak víte. Jestliže v dobách, kdy nám bylo bulíkováno, že se vstupem do Evropské unie i každá důchodkyně si koupí domeček v Portugalsku, vzpomínáte si na ty děsivé prostě reklamní spoty, tak dnes Evropské unii věří, tuším, asi třetina české populace. A já si myslím, že na křižovatce, která nás čeká a nemine, Evropská unie degeneruje a míří do velmi nepěkných jaksi končin a stavů, že je třeba tu diskuzi strukturovat nějak, položit si legitimní otázky a hledat na ně odpovědi. A takto připravit veřejnost na, připustme, nové všelidové hlasování, protože dřív či později k němu nemůže nedojít. Sám vývoj Evropské unie nás k němu určitě přivede. Jde o to, kdo bude mít v tom, jak to otázku pojmeme, iniciativu, najdeme-li společnou řeč napříč širším politickým spektrem, a dokážeme-li tu diskuzi usměrnit opravdu k reálným faktům a legitimním otázkám. Já si myslím, že mám-li to zkusit velmi stručně, že ty legitimní otázky zní mimo jiné takto. Je Evropská unie skutečně protivahou jaksi mocenských, velmocenských tlaků odjinud? A nebo je to gigantická iluze? Za druhé, je Evropská unie opravdu tím, kdo může země, jako je Česká republika, nějakým způsobem pomáhat, chránit, chcete-li, před tlakem nadnárodního globálního kapitálu? Za třetí, je Evropská unie stále ještě tím, kdo, připustme, tak jako z části bylo v minulosti, nám pomůže bránit, řekněme, sociální pol onoho sociálně-ekonomického pnutí ve společnosti? Za čtvrté, jaká je reálná bilance, ekonomická, finanční bilance našich vztahů s Evropskou unií, pojmou-li se nikoli mechanicky jako jen poměr mezi čistými našimi příspěvky do Bruselu a takzvanými evropskými dotacemi, ale pojmeli se jako celek. A poslední otázka, nakolik nám Evropská unie skutečně pomůže, nebo naopak nepomůže, v tom, abychom znovu nabili jakékoliv ekonomické suverenity. Abychom nebyli v polokoloniální závislosti na zahraničním kapitálu, abychom se znovu postavili na svoje vlastní nohy, stali se znovu suverénním hráčem na světových trzích, kterým jsme bývali po desítky let, a na prahu takzvané revoluce 4.0, či čtvrté průmyslové revoluce, si tak zajistili, že oč víc ubude pracovních míst tam, kde zhodnocují privátní kapitál, tím víc zbude společenského produktu na
pracovní místa, tam, kde se budou starat o sociální, kulturní, zdravotní a další, řekl bych, parametry života společnosti a na smysluplný rozvoj naší země. Já si myslím, že to jsou, jistě najdeme i další, legitimní otázky, na které bychom mohli hledat společnou odpověď. Já se k ním samozřejmě vyjádřím rád i v diskuzi. Tak já děkuju panu místopředsedovi KSČM, panu Skálovi. A poprosím pana generálmajora Blažka, lídra strany práv občanů ve Středočeském kraji, nebo lídra kandidátky strany práv občanů ve Středočeském kraji, o vyjádření názoru jeho strany. Tak já vám rovněž přeju krásné pozdní odpoledne. Co se týče této problematiky, tak jednoznačně pro nás vyplývá to, že jestliže Česká republika se bude nacházet neustále v tomto neprávném stavu, to znamená, že budeme bráni jako stát druhé kategorie, které jede asi jenom na dvojku, kdežto ostatní jedou na čtyřku, tak tato záležitost nás vede k tomu, abychom v budoucnu, teda v krátké budoucnosti, iniciovali diskuzi o tom, zda v takovéto organizaci setrvat, či nikoliv. Protože skutečně, když vidíte ten vývoj, který v současné době probíhá, tak já teda osobně, a je to i názor nás všech ostatních, prostě nemůžu snést, aby mě někdo takovýmhle způsobem, jako si dovoluje pan Macron a jemu podobní, nás dehonestovat a řadit nás někde do sféry banánových republik, ač na to sám nemá. My máme přes 4% růst a on má půl, tak nevím, co si jako myslí ten pán. Takže v tomto smyslu si myslím, že je a nazrála doba k tomu, abychom napříč, pokud dojde k této situaci, napříč politickým spektrem, společně přemýšleli o tom, zda v této organizaci setrvat, či nikoliv. Taky děkuji panu generálu Blažkovi za SPO. A jak jsem říkal, kromě teda zástupců politických stran, tady máme další hosty a poprosím paní Karin, aby nám představila, chystá se vlastně podpis asociační dohody Evropské unie s Arménií, takže ta si připravila nějaký malý komentář k tomu, protože taky to patří k evropské integraci a jeden z trendů Evropské unie je samozřejmě další rozšiřování. Vidím tady zástupce i ze Srbska, který taky to čeká a tak dále. Jsou tady další kandidáti na vstup do Evropské unie, takže se dozvíme názor její. U ruských intelektuálů je taková šutka. Po výzkumu britanských učených začínáte. Да. Говорят по исследованиям британских ученых, а дальше можно говорить все, что хочешь, потому что не нужна никакая аргументация, ни на кого не надо ссылаться. Но это такая шутка. Так вот, реально по исследованиям британских ученых, социологов, они придумали очень интересный термин. Они отметили, что в мире возрастает в обществах везде. Везде, во всех странах возрастает чувство тревожности. И они назвали это атмосферой всепроникающей тревоги. Так, ano, tak paní Karina se teď mluvila o tom, že podle britských vědců roste ve světě jako pocit napětí, pocit napětí a
Atmosféra všeprnikající tryvogy. Ano, a atmosféra všeprnikajících obav. И это факт, который мы все замечаем, мы чувствуем это, да. Это даже доказывать не нужно. А это факт, который теперь все почувствуем, а не потреба его доказывать. Теперь, чтобы показать, что я хороший российский эксперт, я еще одну цитату приведу, а потом уже перестану цитировать. Американский социолог Томас, есть его знаменитая теорема. Если люди мыслят что-то как реальное, то оно реально по своим последствиям. Так, ано, так же, пані říkala teď, dá teď citát amerického sociologa, Tomase, a který říkal ještě raz, jestli lidé мыслят что-то как реальное. Если люди си мысли, же нечто я якобы реальное, то оно реально по своим последствиям. То реальное пак в своих дусвецих. Понятно, да? Так. А вот я бы хотела сказать следующее, что Европейский Союз создавался в условиях, как одна из частей парадигмы глобализации. Так, я бы сам теперь хотела сказать одно, что Европейская Уния се вытворила власти как в рамце практически мобилизации. Глобализация. Глобализация, я се пресвехнул, так. А глобализация в экономике – это глобализация труда и капитала, поэтому не обижайтесь, миграция – это обязательная часть глобализации. Это не только война в Сирии, Ближний Восток. Это глобализация труда, то есть трудовых ресурсов и капитала. Это в экономике. Так Европейская Уния се витвожила яко проект глобализации в экономике и капиталу, а в... Я сказала, что раз труда, трудовых резервов, то, соответственно, миграция – это нормально. Ано, же то совиси и с миграцией, а с миграцией працовнику. Глобализация, так. В политике это десуверенизация, снижение роли суверенитета государства вообще. Это десуверенизация. Так в политике это называют десуверенизация, а это снижение роли стату. В социокультурной сфере, в конструировании общества применялись методики так называемой новой кибернетики, то есть конструирование общества по новым моделям в соответствии с философией новой кибернетики. Так, а в социальной сфере се вытворили проекты овлевнювания в сполечности помоци кибернетики. В сфере идеологии и искусства, хотя формально, официально идеологии как бы нет, да, эти тенденции опирались на философию постмодернизма. А в идеологии, а в умении се тихонцы тенденции опирали на теории постмодернити, так. Поэтому Чехия, в столице которой я сегодня с большой радостью нахожусь, прекрасный город просто, первый раз, она строила свой суверенитет в условиях общей тенденции снижения суверенитета. То есть это взаимоисключающие тенденции. Ано, также Чешская Республика vlastně vytvářela svoji suverenitu vlastně jak současně jako snižující se suverenitu, což se vzájemně vylučuje. Поэтому реально в Европейском Союзе вот то, что я сейчас здесь,
что-то понимаю, что тут написано, да, происходило снижение суверенитета государств, это объективный процесс. Tak v Evropské unii snížení suverenity probíhalo vlastně jako objektivní skutečný proces. To же самое происходило на постсоветском пространстве. Армения строила свой суверенитет в условиях десуверенизации. Tak to samé probíhalo na postsovětském prostoru, například Arménie vytvářela svůj projekt rovněž také v rámci snížení suverenity. No, ona оказалась в довольно сложной позиции, потому что с 89 года фактически шла война с Азербайджаном. Ну и с армянской, и с азербайджанской стороны изначально это была милиция, милиционеры, вооруженные люди, но шла реальная война в Карабахе. Так, а в Армении, Армения се оцитала ve zvlášť složité situaci, protože od roku 1989 zde probíhala война, válka с Азербайджаном. И поскольку Азербайджан стремительно сближался с Турцией в это время, и Турция с 93 года полностью заблокировала еще и границы с Арменией, в этом смысле Армения находится в блокаде, ну, частичной, конечно, потому что Иран все-таки не закрывает границу, да и Грузия, но тем не менее. Поэтому Армении нужно было как-то выбирать и тоже находить себе возможности для того, чтобы иметь какого-то гаранта своей безопасности. Так, а между тем се Армения рыхле сближивала с Турецким из 93-го года. С 93-го года Турция вообще закрыла границу. А от 93-го року так Турецко uzavřelo hranice s Arménií a Arménie vlastně od té doby potřebuje najít nějakého garanta bezpečnosti. Поэтому, ну, Армении ничего, или властям Армении, как бы то ни было, ничего не оставалось, кроме как все-таки интегрироваться в то пространство, которое создавала или по инерции сохраняла Россия. Tak a Arménii nezbylo nic jiného, než se integrovat do toho prostoru, který vytvořilo Rusko. Поэтому Армения стала членом организации договора коллективной безопасности. A právě proto se Arménie stala v součástí organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti, je to známé tak jako šanghajská, ODKB, ano, tak. И второе, не подписала в 2013 году соглашение об ассоциации с Евросоюзом, которое готовилось, и Армения должна была его подписать, потому что до этого еще не вступила в Евразийскую ассоциацию, которую создавала Россия с Казахстаном. Právě proto Arménie v roce 2013 nepodepsala v smlouvu o asociaci s Evropskou unií, protože ještě nebyla podepsána smlouva o asociaci s Eurazijským svazem, kam Arménie se by chtěla taky vstoupit. V noubře, 23. noubře, Армения готовится подписать уже не ассоциацию с Европейским Союзом, а рамочное соглашение. Это немножечко другой документ. Вернее, другой документ. Так, 23. října se chystá Arménie podepsat s Evropskou unií jiný dokument ohraničený jako ohraničenou smlouvu o spolupráci s Evropskou unií, už ne plnou, ale ohraničenou.
Надо сказать, что несмотря на то, что замминистра иностранных дел Армении сказал, что Армения будет первая страна, которая и в Евразес входит, и как бы подписывает соглашение с Европейским Союзом, это неправда. Казахстан это уже сделал. Так, министр řekl, že v Arménie vlastně bude první zemí eurazijského, první zemí postsovětského prostoru, která podepíše zároveň i smlouvu s Evropskou unií i s Eurazijským svazem, ale není to pravda, protože toto už předtím podepsal takovou smlouvu Kazachstán. Ну и замечу, что в России по этому поводу никто не кричит, никаких угроз нет, и как будто вообще никакой проблемы нет. Более того, председатель комиссии, председатель по интеграции Евразийской экономической комиссии, русская, госпожа Валовая. Так... V Rusku nikdo kvůli tomu nekřičí a nedělá žádný problémy. Na člen kolegie, na ministr po integraci i makroekonomiky. Evrazijské ekonomické komise, to je Evrazes, který Rusie sestavovala. Понятно? Ano. Tak v Она член коллегии, министр по интеграции. Ано, также министр в вещах интеграции и макроэкономики Татьяна Валова недавно ознамила, že nevidí žádný jako proti jako jak prostě že nevidí žádný rozpor mezi povinnostma Arménii a Eurazijského svazu v nové smlouvě v Jerevanu s Bruselem. Prostě tam nejsou tam žádné rozpory. Takže vidíte, to není politická problém. I soudobně, to soglašení nosí ekonomický charakter i Rusie v něm také zainteresovaná v tom, aby Arménie podpisala to soglašení. To soglašení. No, poslední, co mě chtělo by říct, já zakončuju, je to, že my žijeme už v novém míře i po situaci s Ukrajinou a Krymem. После Брекзита и после избрания Трампа наметилась тенденция к ресуверенизации. А так я бы хотел еще раз слишком двойная так. Россия идет по пути ресуверенизации. Россия повышает свой суверенитет. Так Русско де по цесте в звышивании своей суверенитеты. Как умеет. Ano, jak umí. Ano. Второе это Brexit и третье это избрание Трампа. Это ресуверенизация. Ano, druhá věc je zvolení Trumpa, to je taky vlastně zvýšení suverenity. A Brexit, prostě svět se paní říká, že svět v současné době jde tímto směrem. Я хотела просто обозначить тенденции. Вы там еще о Крыме что-то говорили. Я сказала, что для России ситуация с Крымом была обозначением того, что она стартует уже с ресуверенизацией. Ано. Также в... Я не говорю, что это хорошо, я просто говорю, что это так, маркер этого процесса. Ано, ано. Так, а в... také situace s Krymem, tak vlastně pro Rusko je to důkaz, znovu důkaz suverenizace. Tak já děkuju. A máme tady ještě další hosta, pana Miroslava Jahodu, kterému se ještě musím omluvit, možná, že v tom úvodním slovu mě jsem ho ani nepředstavil, takže ho tady vítám ještě takhle speciálně.
A jeho specifikum, nebo co jeho pohled, v čem je specifický, je v tom, nebo čím by mohl být specifický, je tím, že několik let už pracuje jako asistent europoslance, takže to dění může vnímat tak trošku jako zevnitř, předpokládám. Takže ho poprosím v rámci toho úvodu, co on může k tomu danému tématu říct. Dobrý večer. Já jsem poslouchal tady ty názory na budoucí vývoj v Evropské unii a slyšeli jsme, že máme buď to úplnou alternativu, anebo různé možnosti různě zásadních reform. Takže já si myslím, že máme dvě cesty, jak Evropa bude v budoucnu vypadat. Pokud půjdeme tou cestou reform, ať už budou to reformy zásadní nebo menší, tak si myslím, že směřujeme k tomu, co je jedním z témat této diskuze, evropský superstát. Protože když posloucháte všechny politiky a evropské lídry, tak oni vlastně všichni mluví o nutnosti nějakých reform. A všichni říkají, že to, co je dnes, není správně, ale oni už o tom mluví desítky let a jim naprosto vyhovuje, pokud se debata bude držet ohledně reform, ohledně částečných změn, pro ně je důležité, aby se nemluvilo o alternativě. A když se podíváme na to, co nedávno představil francouzský prezident Macron, tak je to jednotný azylový úřad pro celou Evropskou unii pro zvládání migrační krize. Je to jednotný občanský průkaz Evropské unie. Prezident Macron také cíleně ignoruje Brexit a mluví o tom, že ten Brexit nemusíme brát zas tak vážně, protože my to Evropské unii uděláme lepší, uděláme ty reformy, jak jsem říkal, a Velká Británie se bude chtít k nám vrátit. Co je asi nejzávažnější, tak francouzský prezident mluvil o tom, že je potřeba vybudovat společnou evropskou armádu, a to nejenom na obranu, ale i intervenční sbory. Takže Evropská unie zřejmě by v budoucnu mohla i zasahovat ve válečných konfliktech, možná je sama vyvolávat. A samozřejmě to všechno je pořád v rámci těch reform. Samozřejmě francouzský prezident k tomu potřebuje i ostatní, potřebuje k tomu hlavně Německo, a potřebuje, sám to i řekl, že chce souhlas Angely Merkelové. No a ta taky mluví o těch reformách. Taky říká, ano, je to dnes špatně, musíme něco změnit. Takže pokud my se budeme bavit o tom, jak Evropskou unii změnit, myslím si, že vždycky nakonec skončíme u toho superstátu. Protože ti politici vždycky to nakonec kormidlují tam, kam potřebují. Jedině pokud začneme hledat úplnou alternativu k projektu Jeana Moneta, tak pak máme šanci, že se začne diskutovat seriózně bez řečí o extremismu, rasismu, nacionalismu, seriózně začne diskutovat o tom, jak by evropská spolupráce mohla vypadat a že by mohla být založena třeba na mezivládních smlouvách, kde se dobrovolně každý stát připojí k tomu, k čemu sám chce, a nikoliv k tomu, co někdo centrálně nařídí z Bruselu. Takže já děkuju. A pomalu bych teda ten první blok takhle ukončil, respektive ukončil ho mým dotazem, nebo jestli někdo chce reagovat tady z diskutérů na to, co slyšel, nějakým způsobem doplnit. Takže děkuju a rovnou teda můžeme otevřít ten druhý blok. Pane Jahoda to už trošku nakousal, ono to tady možná už zaznělo, a ten první dotaz, který poprosím všechny nějakým způsobem krátce zodpovědět, je, jestli teda názorem toho jejich strany je, aby ta Evropa se teda více integrovala a my s ní směrem teda k evropskému nějaké federaci nebo superstátu, jak je to nazýváno, nebo naopak, jestli má zařadit teda zpátečku a eventuálně
jaké, kam až dorazit to v tom zpětném chodu, jestli teda před Lisabonskou smlouvu nebo někam, jak se objevilo v našich diskuzích 30 let zpátky a podobně. Tak já začnu zase panem europoslancem. Děkuju. Když si vzpomenete na první polovinu 90. let, kdy jsme uvažovali o vstupu do Evropské unie, tak si možná vybavíte, že jsme hovořili o úplně jiné Evropě, o úplně jiné Evropské unii, než jakou vidíme dneska. Tehdy se říkalo, že pro nás je evropská integrace výhodná, protože zabrání tomu, aby se Evropa nestala německou Evropou, ale abychom udrželi Německo evropským Německem. Někdy se žertem říká, že Evropa je krásný kontinent pro život, ale že má pouze dva problémy. Německo a Francii. A mimochodem najdeme tuhle myšlenku u Jeana Moneta, který Evropskou unii vymyslel. A jeden z motivů, který on uvádí, proč vlastně tu integraci děláme, mělo být zabránit tomu, aby Německo s Francií opět kdy v budoucnu dominovali Evropě. Jenomže když se podíváme na současnou realitu, tak ta naše představa, že vstupujeme do instituce, kde budeme rovnoprávným partnerem, tak se poněkud změnila, protože už neříkáme, že bychom chtěli ovlivňovat evropskou politiku a nějak tam spolu rozhodovat, ale říkáme, že bychom rádi seděli u toho stolu, kde se rozhoduje. Dozvěděli jsme se od naší české komisařky Jourové, že vlastně se tam ani nehlasuje, že vlastně tak, jak si všeobecně všichni souhlasí a že vlastně ani není šance dát najevo hlasováním, že máme třeba jiný názor. Dozvěděli jsme se před několika lety od francouzského prezidenta, že Češi promeškali příležitost mlčet, když jsme tehdy se debatovali o nějakých politických otázkách a my jsme kritizovali některé projekty z Bruselu, tak jsme byli upozorněni, že od nás se očekává, abychom mlčeli. A to se ocitáme ale v úplně jiné Evropě, protože Macron v tom svém pověstném vystoupení na Sorboně, tak on sám tam vlastně říká, že vytvoří tandem s Německem a že budou vládnout Evropě. To je ale pravý opak toho, proč jsme do Evropské unie vstupovali. Ten projekt ztratil svůj původní smysl. Smyslem mělo být, aby ty malé státy dělali jakousi protiváhu těm velkým státům a aby v tom vyváženém prostředí vzniklo něco jako konsenzus. Problém je, že se ocitáme znova v situaci, že Německo s Francií se zdá se domluvili a geopoliticky, dá se to vysvětlit na mnoha příkladech a jsou na to i takové hry, geopoliticky kdykoliv se Německo spojí s Francií, tak převálcuje zbytek Evropy a není síla, která by tomu zabránila. Tak to je jeden z důvodů, který nás vede k tomu, že chceme zabránit tomu, aby vznikl nějaký superstát a chceme, abychom se začali debatovat. Já vím, že to nebude snadné, ale potřebujeme, abychom se shodli na tom, že chceme úplně jiné pojetí evropské spolupráce, jiné než je ten projekt Jeana Moneta, který měl od samého počátku vady a na těch vadách se staví do dneška, když máme špatné základy, tak ono se nám to bortí. Jestli Masaryk říkal, že státy se udrží myšlenkami, na kterých vznikly, tak ty původní myšlenky opravdu nebyly dobré. Když si přečtete ty originální texty Jeana Moneta, to byl špatně zpracovaný projekt a navíc nebyl ani pečlivě zvážen politiky, navrhnul jim ho úředník a ti politikové, Robert Schuman, měl 2 dny na to, aby se s tím seznámil a to, jak znám život politiků, život ministrů, si to ani nepřečetl. Takže ten projekt nebyl dobře promyšlen od začátku a proto si myslím, že je na čase mluvit o jiné integraci, jiné formě spolupráce a já si budu těch forem představit celou řadu. Já už jsem mluvil s řadou lidí, kteří mají také podobné názory a bezesporu v nejbližší době, roku, 2 let, budou vznikat alternativní představy, jak by Evropa mohla vypadat a je bezesporu důležité, abychom my jako Česká republika do toho řekli svoji představu, jak si Evropu představujeme, abychom získávali pro ty naše představy podporu a pak věřím, že se může podařit, že nahradíme ten stávající nefungující projekt něčím lepším, co fungovat bude.
Tak já děkuji panu europoslanci Pejnemu a předám rovnou slovo panu Blaškovi, který nás seznámí s názorem Strany práv občanů. Víte, já když to sleduju a vy určitě i také celou tu záležitost kolem Evropské unie, tak jsem naprosto šokován tím, že vlastně Česká republika nemůže vůbec nic. Česká republika, jak se říká po vojensku, může stát a šoupat nohama, to je asi tak všechno. Já, když se podíváte na například vyvádění kapitálu z České republiky, ročně odsud odteče 380 miliard. Přispíváme jim na tu jejich migrační politiku a oni se ještě na nás takzvaně lidově řečeno otvírají hubu a vykládají něco o tom, že jsme druhá kategorie a že prostě my hrát první ligu nebudeme, i když naši někteří představitelé říkají, že musíme se rychle stát tím členem toho tvrdého jádra. Jakého tvrdého jádra? Co to je to tvrdé jádro? Já tomu nerozumím a myslím si, že všichni, tak jak jsme tady, že asi dokážem si to představit, ale hlava to nebere, prostě bohužel. Takže v tomto smyslu si myslím, že skutečně jsou na místě, tak jak už tady zaznělo, úvahy o určitých alternativách, ale pochybuji o tom, že v tom roztříštěném prostředí Evropy, kterém se dneska nacházíme, kde máme tu třaskavinu migrační, která může všechno obrátit z hůru nohama. Můžeme si tady vykládat, co chceme, ale jestli skutečně ty evropské státy, které jsou postaveny na sociálních základech, na sociálním smíru, prostě ekonomicky tu obrovskou migrační vlnu nezvládnou, tak je zle. A můžeme si dělat analýzy a můžeme se plácat po ramenou a můžeme říkat, Němci to nebudou, Francouzi to nebudou, my budeme s nima, nebudeme s nima. Prostě ta třaskavina, pokud vybuchne, tak jsou všechny úvahy liché. A já proto si myslím, že je potřeba, a myslíme si, že je potřeba skutečně s tou migrací, s příčinami té migrace a vlastně už i dneska s těmi následky konečně něco dělat. Protože jestliže se tak nestane, problém bude narůstat, bude eskalovat. Podívejte se na Španělsko, nevím, jak to tam dopadne. Ty snahy separační tam jsou evidentní a jestli se tady někdo obhajuje s tím, že, nebo vykládá nám, že odsud prchají banky a kdesi, kdosi, cosi, podle mého názoru to není pravda, protože Katalánsko je svým způsobem tahounem Španělska. Kdyby nebylo Katalánska, tak Španělsko má velký problém. Takže v tomto smyslu se domníváme, že pokud se nevyřeší ta třaskavina, tak si můžeme vykládat, co chceme. To je všechno. Tak já děkuji za seznámení s názorem SPO a předávám mikrofon panu místopředsedovi KSČM, panu Skálovi. Migrační tsunami, které se valí na Evropu a totální impotence té eurokracie s tím cokoliv pozitivně spáchat, je jenom špičkou na nepoměrně větším ledovci. A já souhlasím s tím, že jsme vstupovali do trošku jiné Evropské unie, než jaká je dnes, ale není to tak, že by vývoj od našeho vstupu do Evropské unie byl jakousi sérií nepředvídaných náhod, které se na nás valí a mohlo to být jinak. Mohlo to v zásadě jinak být nemohlo. Evropská unie, respektive evropská integrace ve všech předstupních pod jejich tehdejšími názvy, se v zásadě podle mého názoru dělí do dvou etap nebo její vývoj. Ta první spadá do období takzvaného bipolárního světa,
kdy i předstupně Evropské unie museli lavírovat vůči faktu bipolárního světa a podnětům, které vysílal přes plot, abych tak řekl, politický východ. V té době i Evropská, předstupně Evropské unie dospěli k docela solidní sociální legislativě a dalším bych krokům, které do jisté míry poličťovaly sociálně ekonomické i další poměry. Po zániku bipolárního světa vidíme naprosto retrográdní prostě proces, který neustále graduje a graduje naprosto logicky a zákonitě. A já jsem tu záměrně v úvodu položil určité otázky. Já na ně mám sám odpověď, já nevím, možná se ani neshodneme, ale domnívám se, že o tom, abychom mohli odpovědně rozhodnout o tom, jak dál, nebo proto, je velmi důležité si na tyto otázky odpovědět. První otázka, je Evropská unie protivahou ředitele zeměkoule? Není. Není žádnou protivahou. Naopak Evropské unii vládne nomenklatura Velkého bratra. A to i až po jaksi personální postupy. Kdo by to považoval za levičácký výrok, tak doporučuji například knihu dvou francouzských investigativních novinářů, vyšla i česky. Jmenuje se Circus Politicus. Ti autoři se jmenují Christophe Deloire a Christophe Dubois. A tam se do detailu popisuje, jak Evropská unie vznikla, respektive předstupně Evropské unie vznikaly za osobního angažma pánu Donovena, Elena Dallese a další, kteří tehdy jaksi vládli americkým zvláštním službám. Také se tam popisuje, jakou personální, jak bych tak řekl, prověrkou procházejí ti, kdo si smějí sednout do špiček Evropské unie. Jsou tam i frapantní epizody na adresu České republiky, takže například takový Petr Nečas se toho speciálního školení ve Spojených státech zúčastnil dvakrát a najednou píší ti francouzští novináři. Druhá otázka. Víte, tu chápou jako své alibi ti, kdo jsou tak trošku eurohuvěři, ale tváří se doleva malinko, říkají, že kdybychom nebyli členy této Evropské unie, tak že to stejně jak si na tom, kdo je vlastníkem existenčních zdrojů, výrobních prostředků a toho všeho v naší zemi převážně, nic nezmění a že bychom byli ještě slabší. A já doufám, že nikdo soudný nechce tvrdit, že Evropská unie stojí na straně těch, kdo se brání jaksi dominanci zahraničního kapitálu. Já tedy jsem takový úkaz ještě nikdy neviděl. Vídám den co den úkazy přesně opačné. Evropská sociální legislativa praská ve švech a rozpadá se, to všichni víme. Evropská unie asistuje a sociálním škrtům, celé té austerity policies a tomu všemu a nachází proto roztodivné, jaksi umělkované teorie a koncepce, argumenty, které to mají posvětit a prohlásit divné za požehnání. Jaká je reálná bilance s Evropskou unií? A tedy se státy, především se státy, které diktují politiku Evropské unie. Tak ta čísla jsou notoricky známa. Nedávno je postihla i docela detailní analýza zpracovaná na objednávku české vlády. Tam se říká, že 8 až 9% hrubého domácího produktu odchází do zahraničí pouze na dividendách. To je v dějinách naší země naprosto nevídaný s výjimkou protektorátu. Nikdy se nic takového nestalo. A kromě toho odchází další, a to je zase, kolik je to čísel, stovky miliard dohromady, v podobě tzv. Reexportů, to znamená, že se u nás něco vyrobí z marží 0,01, pak nějaký úředník si veme razítko, ani nemusí to odcestovat do zahraničí a dá tomu jiné dodací doklady a fakturu a tam je marže rázem třeba 30%. Nepovšiml jsem si, že by v tomto směru cokoliv Evropská unie podnikala ke zlepšení. Všechny ty řečičky o konvergenci mest a tak dále končí tím, že prezident Francie, jemuž tamní vtipálkové říkají Mikron a nikoli Macron, se oboří na českého premiéra s tím, že jak to, že čeští šoféři nedostávají zvýšenou mzdu, když projíždějí Francii, ale jakou mzdu dostávají čeští pracující v České republice, je mu samozřejmě naprosto lhostejné. Tato konvergence ho vůbec nezajímá. Tedy Evropská unie se nezastaví na místě, degeneruje, směřuje k nějakým docela dramatickým
dalším prostě třeskům. Jak přesně budou vypadat, kdo, co je uvede před dochodu, to nikdo z nás neví, nebudeme hádat z křišťálové koule, ale plně se připojí k tomu, co zde bylo řečeno v následujícím směru. Musíme včas začít uvažovat o tom, jak zajistit národní zájmy naší země v onom, řekl bych, bouřlivém řečišti, které je před námi. Někdo říká, že máme žádat svolání referenda o tom, zda máme, či nemáme být v Evropské unii již zítra. Já se osobně domnívám, ne, že bych proti tomu referendu byl v žádném případě, a ne, že bych si dělal sebemenší iluze o tom, kam spěje Evropská unie a o čem to celé je. Nemám o tom nejmenší iluze. Ale obávám se, že pokud by takové referendum bylo vyhlášeno třeba zítra, tak by možná mohlo být spíše o emocích než o faktech a dokážu si docela představit, že tzv. Mainstream by mohl naši veřejnost i docela působivě zmanipulovat. Ne sice možná tak jako ty žvásty o domečku v Portugalsku, který si koupí každá penzistka, no nicméně stále by jako měl poměrně velký prostor. A já si myslím, že opravdu musíme před veřejnost postavit podstatně víc konkrétních, reálných fakt, která vyjmou celé to téma z říše účelových zaklínadel a vrátí to prostě na reálnou půdu a tam bychom měli vést dialog, který ovšem povede samozřejmě k tomu, že nakonec rozhodne lid. A je otázka, jestli to stihneme dřív, než se rozpadne sama Evropská unie, nebo jestli to bude v opačném pořadí. Děkuju. Tak já děkuju za názor KSČM. A dalším oblíbeným tématem diskuzí mezi občany jsou, anebo vůbec vstupu v televizi a kolem nás, jsou evropské dotace. Člověk si myslím, že už začíná nabývat dojem, že bez evropských dotací bychom nic nedokázali, nebyly by silnice, školy a já nevím, spoustu dalšího prospěšného. Takže se chci zeptat zase asi v podobném pořadí, jako to bylo předtím, jaký je názor těch jednotlivých stran na celou tu dotační mašinérii Evropské unie a jak vidíte evropské dotace, jak, jestli je to nějaký teda nový Marshallův plán, nebo jestli dárky, kterým nás teda subvencují, asi ty bohatší předpokládají. Kládám, že Francie a Německo ve své nějaké blahosklonosti, nebo jak to vlastně je. Takže zase, pan europoslanec. Každá dotace deformuje tržní prostředí. Každá dotace je nespravedlivá. Já jsem proto, aby se dělaly dobré skutky, a dobré skutky se mají dělat ze soukromých peněz a ne z veřejných peněz. Za druhé, dotace jsou vždycky neefektivní. Když někdo hospodaří se svými penězi a dělá dobré skutky ze svých peněz, tak je dělá mnohem efektivněji, než když si to dělá z veřejných peněz a když to dělá vláda. Zkusme se jenom podívat na to, když jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsme sebrali obcím nějaké procento z peněz, které dostávali normálně v rozpočtu. Ty peníze jsme dali do jednoho balíku a posíláme ho do Bruselu. A potom v následujících letech prosíme o to, abychom část těch peněz, které jsme tam poslali, dostali zpátky. Ale protože ty podmínky jsou strašně složité, tak si musíme platit všelijaké konzultanty, všelijaké společnosti, které zpracovávají ty projekty pro evropské dotace. A když se to všechno povede, tak nějaká část těch dotací, těch peněz, které jsme tam poslali, se nám dostane zpátky. Dostane se ovšem jednomu hotelu, třeba Čapímu hnízdu, a poškodí to všechny ostatní hoteliéry na celém území republiky, možná celé Evropy. Protože hoteliér, který dostane 50-milionovou dotaci, tak to se mu to podniká oproti sousedovi, který je o 10 kilometrů vedle a tu dotaci nedostal. Takže ty dotace automaticky vytvářejí velkou nespravedlnost. Mně přijde, že je mnohem spravedlivější nechat ty peníze starostům a oni nemají sice tak velký balík peněz, ale když pět starostů potřebuje vodárnu nebo prostě něco, tak se na tom umí domluvit, umí ty svoje peníze dát dohromady a umí řešit svoje problémy bez Bruselu, bez
toho, že je někdo nutí stavět cyklostezky, které moc nepotřebují, oni by potřebovali chodníky, ale musí stavět cyklostezky. Takže mně přijde, že kdybychom chtěli pracovat efektivně, tak je mnohem účinnější mít dobrou rozpočtovou politiku, ty peníze nechat občanům a obcím a namísto dotací dobré skutky, ať dělají dobročinné instituce, ať dávají dárky, komu uznají za vhodné, ale ze svých peněz, nikoli z veřejných peněz. Děkuju. Tak já taky děkuju za názor Svobodných a dávám slovo panu Blaškovi za SPL. Dotace. To je super pojem. A tak, jak tady už pan europoslanec říkal, tak já k tomu dodávám ještě to, že to je, jestli se pamatujete, dřív bylo v naší republice paragraf příživnictví. A hodně lidí za to sedělo v base. A ten paragraf po revoluci samozřejmě byl zrušen, což je velká asi chyba. Nevím, to bychom se mohli dohadovat, diskutovat. Ale vidíte, když se podíváte na ty dotace, co je na tom přisátých potřebných, jo? Tedy tohle manipulujou, tamhle to manipulujou, takže vlastně kolik z té dotace zbyde, než to roztahá jak v rány mršinu. Teď si to vemte, ROP, Severozápad a další a další a další a další, ta dotace vlastně ve své podstatě už zakládá kriminální prostředí. To dneska tvrdí kde kdo. A vlastně policejní statistiky to potvrzují. Takže ano, souhlasím s tím a souhlasíme s tím, dotace jednoznačně zrušit, zlikvidovat, k ničemu to není, a o to snížit náš příspěvek do Evropské unie. Prostě jiná cesta není. A na toho starostu vlastně dohlídne celá obec. Říká, starosto, máš peníze, tak dělej chodníky, dělej tohle, dělej támhleto. A starosta se stará, od toho tam je starosta. Ale když to teče přes x institucí, no, tak samozřejmě, no, každý zavětří bankovku a už to je. Takže my si myslíme, že ty dotace prostě by měly jednoznačně skončit a s nima i všechno toto. O tuto částku snížit i náš příspěvek do fondu Evropské unie. Takže jako nic nového pod sluncem asi tady neříkám. Možná v kostce, nebo jinými slovy vyjadřuji to, co je všeobecně známo. Děkuji. Já děkuji panu Blaškovi za názor SPL a předávám slovo panu místopředsedovi Skálovi za KSČM. Já vítám tu poznámku o tom, jak velkou mucholapkou či magnetem jsou dotace pro kriminálníky všeho druhu a zvedeme na ty v bílých límečcích. Já si myslím, že to není náhoda i proto, a respektive, že tam je vzájemná spojitost s jedním příznačným parametrem většiny těch dotací. Všimněte si, na jaké účely jsou přednostně vydávány. Z velké části jde o to, co si vynutí dotěrné agresivní menšiny, které si vynucují něco na úkor většinové společnosti. Já nepopírám, že i cyklostezky jsou v pořádku a řada takových věcí je v pořádku, ale tato země má nepochybně mnohem jaksi akutnější potřeby, které nejsou vyřešeny. Tím jaksi vágnější jsou kritéria toho, do čeho ty peníze jsou vkládány samozřejmě. A otočím tu otázku obráceně, nebo to téma obráceně. Které skutečně velké naléhavé potřeby této země jsou financovány z evropských dotací? Začíná vás taky mrazit v zádech, když si tu otázku takto položíte. To se rovná téměř nule. Téměř nule. Já myslím, že to je první odpověď. A druhá, já jsem to nakousl a nedokousl předtím. Pojďme uvést do souvislosti několik cifer, které jsou dostupné zveřejně
veřejně jaksi volných zdrojů. Nikdo tu neprotestoval proti tomu, že do zahraničí odchází těch zhruba 300 miliard, ono to kolísa jenom na dividendách i víc, i přes 300 někdy, a krom toho ještě se stejným počtem nul peněz jenom díky reexportům takzvaným. Z Evropské unie sem přichází neto něco v řádu 30-40 miliard ročně, 50 někdy, tak nějak to kolísá. Dá se říci, že to je pomalu 1/10 peněz, které odcházejí od nás opačným směrem. A pak je to ještě jedna položka, a to je státní dluh, který má ono urážlivé pojmenování suverénní dluh, mně se to hrozně líbí. To nám někdo prostě nadělal ty dluhy a teď my suverénně za ně zodpovídáme. A mnozí z těch, co je nadělali, jsou ještě věřiteli. Těch jako i z úroky se na tom balíkují, což dohromady je skutku pěkný, jako takový perpetuum mobile kolosálního podrazu a podvodu. A ten, jak vznikl ten státní dluh převážně, přednostně? No, vznikl tím, že naše kapacity vytvářené, ekonomické kapacity vytvářené celými generacemi počínaje, řekněme, poslední třetinou 19. století a potom stále víc a víc, byly za naprosto nehorázně nízké ceny a často na úvěry pořízené českými bankami, těm kupujícím a nesplacené a tak dále, byly vydány do frcu a zmizely, už nejsou naším majetkem. A my za to ještě platíme, my za to ještě splácíme dluh. A jenom dluhová služba činí i při dnešní nízké ceně peněz a poté, co pan miliardář tam nějak to ošetřil, že to je poněkud levnější, než to bývalo, tak činí řádově tolik a donedávna ještě činili víc, než kolik je neto evropských dotací. Já si myslím, když tuhle tu trojčlenku, tenhle triangl strašlivý si uvědomíme, tak že to vrhne na jaksi jasný kužel světla nejenom na evropské dotace, ale na celou konstrukci našeho vztahu k Evropské unii a mocnostem, které jí vládnou. Takže toto je můj názor. Tak já děkuji za názor KSČM. Tak. Jenom já jsem chtěl jenom říct, že zaprvé po Brexitu Česká republika se stane čistým plátcem i v těch převodech. To znamená, jestli jsme doteďka byli tak zhruba na nule, že jsme dostávali možná nepatrně víc, ale to je promile našeho státního rozpočtu, jsme dostávali z Evropské unie víc, než kolik jsme zaplatili, tak po Brexitu budeme už jenom platit. Do té ceny, panu Skálovi, já bych ještě připočet asi 200 miliard, které jsme zaplatili v rámci přípravy na členství. To znamená, když to všechno sečteme dohromady, tak náš vstup do Evropské unie byl pro nás strašně drahý podnik. Tak já děkuji za doplnění. Ještě pan generál Blaško. Tady vidíte tu českou povahu. My musíme pořád a neustále čnít v něčím otvoru. Jo? A tady jste slyšeli, jak je to levné. Tak děkuju. Dalším oblíbeným tématem jsou evropské regulace, a to možná tady poprosím kolegyně, jestli by mohli se zapojit. A možná, že jste přemýšleli o tom, proč tady mám tu lále toho Božkovu. Jo, možná ještě omlouvám se, já bych ještě Mirkovi dal slovo, jestli ještě k těm dotacím se vrátíme, já jsem chtěl ještě, to jsem sám zapomněl, ale jestli by nám mohl říct, jak se takový, jako jestli něco ví ten proces, jak se ty dotace rodí, nebo ty nápady, jestli k tomu má něco blížšího, nebo jestli to nějakým způsobem doplní? Tak ty nápady se rodí samozřejmě neformálně. Rodí se tak, že obchází skupiny lobbystů politiky, ale to je všude na světě. To já za to neviním Evropskou unii v tomto konkrétně, protože všude na světě lobbysti obchází politiky a lobujou si dotace. Proto všude na světě ty dotace máme a proto všude na světě řeší tento stejný problém. A já bych k tomu řekl, že u dotací vnímám tři roviny. Jedna je ekonomická, kdy ty dotace
nás zaprvé s nějakou, my jsme tady to nebylo moc zmíněno, že oni vždycky stojí část našich peněz. Každý, kdo chce nějakou dotaci, musí zaplatit něco ze svého. Takže ať už jsou to obce, nebo jednotlivci, nebo firmy, tak vždycky musí mít nějaké peníze svoje. Pokud je nemají, musí se je půjčit, musí se zadlužit a pak můžou tu dotaci použít. Takže buď to dojde k tomu, že se ten subjekt daný zadluží a ještě k tomu musí zaplatit větší částku, protože ty dotace mají podmínky, dejme tomu, že třeba je dotace na opravu budovy, tak budova opravovaná s dotací stojí dvakrát víc než budova opravovaná bez dotací. A nebo to dostane ten, kdo má peníze, a tam se dostáváme k tomu, že dotace jsou vlastně jenom pro bohaté, protože když na to nemáte, tak žádnou dotaci nedostanete. Takže těm opravdu potřebným se zase nedostane nic. Pak vnímám, že dotace mají rovinu morální. Já se ptám, jak my můžeme chtít, aby britský nebo holandský živnostník nebo zaměstnanec nám platil cyklostezky, nebo i kdyby to byly užitečné věci jako silnice, teď o nesmyslech jako rozhledna pod kopcem se ani nebavím, jakým právem my říkáme Holanďané plať, Němče plať, Angličané plať. Jo, já nerozumím, jak můžou politici hájit právo na žebrotu. Žebrotu a přeživování. A pak vidím ještě třetí rovinu, kdy dotace slouží jako vynucování poslušnosti. Neděláte to, co chceme my v Bruselu, no tak nedostanete dotace. Je to vlastně forma legalizované korupce. Vydírání. A už ale na to začínají občané reagovat. Já jsem teď viděl průzkum veřejného mínění z Polska a 56% občanů je ochotných vzdát se evropských dotací, pokud podmínkou za to, že ty dotace dostanou, budou imigrační kvóty. Dokonce 52% Poláků by bylo ochotných vystoupit z Evropské unie, pokud bude Evropská unie nařizovat imigrační kvóty. Takže v tomto světle ty dotace dokonce mají možnost rozložit tu evropskou spolupráci. Takže Evropská unie tím paradoxně může poškodit své zájmy sama sobě. Děkuju. Tak já děkuju Mirkovi. No, o dotacích bychom samozřejmě mohli mluvit dlouho, spousta zajímavých příběhů určitě, ale přejdeme teda k těm regulacím a poprosím teda dámy, a který vám můžou, jak jsem říkal, určitě se ptáte, proč je tady ten Božkov a tak dále, je tady samozřejmě jako jeden ze symbolů regulací, který jak Evropská unie ovlivňuje náš každodenní život. A samozřejmě snaží se nás nějakým způsobem vychovávat. A vidíte tady i máslo, takže to je druhý takový oblíbený téma. Takže vám teďka nabídneme oboje. A vymysleli jsme ještě, často jsme obviňováni, že jsme ruští agenti. Takže jsme se obrátili na Jakuba Jandu, aby nám nějakým způsobem teda vypracoval test, jak takového ruského agenta poznat. Spíš odfiltrovat. A společně jsme vymysleli test, kdy vlastně vám nabídneme vodku a tu zemák. A protože jste první, na který to vyzkoušíme, tak budete znát odpověď. Tak vám řekneme, jaká je správná odpověď. Jo. Takže kdo si veme vodku, je samozřejmě ruský agent. Kdo si veme tu zemák, je vlastenec. A kdo si veme všechno, tak je Čech. Takže to můžete zkusit a zjistíme, jak jsme dopadli. Jinak prosím vás, s konzumací počkejte do ukončení besedy. Takže jak říkám, že neostýchejte se, můžete si klidně vzít všechno, to jsou správní Češi, vlastenci si berou tu zemák a vodku, teda ty ruští agenti. Jinak upozorňují ruský agenty, že budou předáni Jakubovi Jandovi do řešení. Tak, a já teďka trošku, to bylo tak,
tak nějak odlehčení, ale nicméně téma regulací a toho vychovávání v rámci Evropské unie a omezování a nápadu Evropské unie, co je správné a co není správné, tak tomu bych předal zase slovo hned zleva panu europoslanci Pejnemu. Prosím pěkně, když bychom si položili otázku, je to ve Spojených státech amerických tak, že federální vláda určuje členským státům americké federace... Omlouvám se jenom trošku, aby jsme pana poslance slyšeli, když tak chvíli počkáme ještě, protože vidím, že to má velký úspěch. Klidně si berte samozřejmě, neostýchejte se. Ano. Cigarety se dávají za ucho, tak ne do tašek, prosím vás. Tak já zkusím. Tak, myslím, že můžeme pokračovat. Máte pocit, že americká federace předepisuje členským státům v Americe, jaké mají mít splachování na záchodě? To je přece naprosto záležitost podle místních podmínek. Bezesporu dovedu si představit, že to závisí i na klimatu a na situaci. Evropská unie vydala regulaci, že při splachování se musí dramaticky ušetřit, že se budou zmenšovat ty rezervoáry na vodu. Kdysi dávno fyzikové, já jsem jaderný fyzik, dělali takové experimenty a měli podmínku, že při jednom spláchnutí se má spláchnout 1 kilogram pomerančů. A vymysleli splachování, které tehdy mělo 18 litrů vody spotřebované na jedno spláchnutí. Pak se tedy začalo šetřit, takže my jsme se dneska dostali na 9 a Evropská unie to chce skrouhnout na 5. Tak to jsou problémy, které se řeší v Bruselu. A nyní přišel Juncker, předseda Evropské komise, s takovým nápadem, že zřídí další funkci speciálního úředníka, který bude sledovat, jestli by v rámci subsidiarity některé věci se nemohly vykonávat na nižší úrovni, než se vykonávají. Takže vznikne nový úřad, ten bude mít zase sekretariát a bude na tom pracovat a možná, že časem předloží nějaký návrh. Takže mně přijde, že se zamotáváme do situace, že vzniká stále víc a víc regulací. Juncker se chlubil v tom svém výročním projevu, že zatímco v dřívějších letech každý rok přišli a zregulovali dalších 100 oblastí přibližně, takže teď v posledním roce jich zregulovali jenom 25 a že to je výrazný pokrok, jak se ta Evropská unie polepšila. Nicméně já tedy mám spíš pocit, že v rámci Brexitu se bojí předkládat víc těch regulací a že se jim stovky regulací hromadí někde v šuplíku a jakmile skončí Brexit, tak nás čeká záplava několika set regulací, které pak přijdou jako sprcha. Takže z tohohle hlediska mě opravdu přijde absurdní, čím se Evropská unie zabývá a teď bychom mohli jmenovat, a každý si vzpomenete, například máme, už se nesmí prodávat normální sprchy, všechny jsou zaškrcené, mají tam takové škrtítko, aby neteklo moc vody. Takže Češi samozřejmě myslí, že když se vrtákem to škrtítko provrtá, tak zase teče voda normálně. Ale skutečně se dostáváme do situace naprostých absurdit. Já jsem jako dítě slýchal pohádku o kocourkovštích, jak stavěli a tak dále. Přijde mi, že ten Brusel je daleko horší, teda, že prostě opravdu se dostává do situace, že to je naprosto, naprosto neúměrné. Vzpomínám si, jak jsem někde navštívil restauraci, kde měli digitální pisoáry, přitom to má restaurace typu na fotbalovém hřišti dřevěné lavičky. Jako, to jsou věci, které vůbec prostě nedávají smysl, protože prostě na tom fotbalovém hřišti po staletí měli někde suchý záchod a digitální pisoár je tam absolutní nesmysl. Protože tam je občerstvení, tak si pořídili digitální pisoáry. Přijde mi, že opravdu ty regulace už se dostaly do oblasti, kde to absolutně nedává smysl a hlavně vůbec to není potřeba. Klidně bychom mohli žít v tom, že jestli Francouzi chtějí mít úsporné žárovky a zakázat si Edisonovi, ať si je zakážou. My u nás jsme dostatečně moudří na to, abychom věděli, jakou žárovku si koupit, kterou kam potřebujeme. Nepotřebujeme na to bruselskou instituci, aby nám radila. A teď bychom mohli probírat jednu regulaci za druhou a
došli bychom ke stejnému závěru. Pro boha, pojďme si to rozhodovat sami. Já bych nazval tenhle ten přístup, a ten je mnohem obecnější, to není jenom otázka regulací. V Bruselu panuje takové přesvědčení, my víme, co je pro vás dobré. My nepotřebujeme, abyste hlasovali, my nepotřebujeme, abyste měli nějakou demokracii, my nepotřebujeme slyšet váš názor, my víme, co je pro vás dobré a my vám to vnutíme. Tak, děkuji a předávám slovo panu Blažkovi za SPL, aby nějak navázal. Navážu kaníčkou bod. Prosím vás, regulace, to je velice... Když se na to člověk podívá, tak ono je to jako k smíchu, jo. Ale když se nad tím zamyslíte, tak vám rychle zmrzne úsměv na tváři. Pamatujete se, jak vyšla směrnice, že v restauracích musí být bezdotykové baterie, do 2 metrů musí být dlaždičky, já nevím, co všechno tam má být. Tak já jsem, když jsem konečně se dostal do té Belgie, tak jsem se na ten zázrak šel podívat. No, byl jsem normálně v šoku, nikde nic takového jsem neviděl. Dokonce nebyly ani oddělený pánský a dámský, jo, že tam byl jenom jeden záchod, takže tam chodili všichni, jo, 2 metry to teda nemělo, bezdotykovou baterii to nemělo. A si říkám, to je to možný tohle? Pomazánkový máslo není pomazánkový máslo. Představte si, že pan ministr zdravotnictví Ludvík nám zakázal kouřit v restauracích, jo, ale že v Rumu je rakovinotvorná trest, kterou objevila Evropská komise, tomu nevadí. Jo, že do nás Evropa pere potraviny, které jsou skutečně velmi kvalitní, tomu taky nevadí. Jemu vadí jenom to kouření. Je to prostě zvrácenost, prostě jedna zvrácenost plodí druhou zvrácenost. Já říkám znova, jestli si ten hospodskej chce prostě otevřít kuřáckou, ať si otevře kuřáckou. Ti, co nekouřej, ať tam nelezou. Ty mají dostatek příležitostí. Zvykli jsme si všichni na to, že v autobuse, v hromadné dopravě se nekouří, v divadlech se nekouří. Prostě takové obecné zvyklosti už máme zažitý. Ale sakra mensky, už toho je dost s těma regulacema. Co ještě nám zregulujou? Co ještě myslíte, že nám zbývá zregulovat? Počty rozvodů by měli zregulovat, že jo? Hrozný, jsme na špici v Evropě. No, zase vypadá to jako kabaret, ale skutečně tohleto by si pánové Bruselu měli odpustit. To skutečně, to už hraničí s tím, že někdo duševně asi pravděpodobně nemocen, anebo není tak vytížen, protože jich je tam moc, tak vymýšlej blbosti. A nebo jsou denně zhulený. Protože když se nad tím zamyslíte, zkuste vymyslet nějakou takovouhle super regulační tu. Zkuste někdo říct, jestli máte takovouhle. Regulovalo regulace. A to jediný hodně nezregulujou. Novej úřad řídit. Tak, a novej úřad k tomu. Ne, já, promiňte, já jsem se k tomu postavil tak nějak to, ale ono, vidíte sami, že skutečně je to hrůza hrůz. A zase člověk si říká, co tam vlastně děláme mezi takovýmhle spolkem. Jo? Tento spolek prostě nás než mentoruje, šikanuje, reguluje, okrádá a tak dále a tak podobně, tak co tam vlastně chceme? Co očekáváme od toho? A už vůbec to nebude lepší, ono to bude ještě horší, jak říkal tady pan europoslanec, že nám ještě a pan Skála rovněž, že nám to ještě osladějí. Cukrovary nám zavřeli, tak my potřebujeme cukr od nich. Tak já děkuji panu Blažkovi.
za názor SPO a předávám mikrofon panu Skálovi KSČM. Jo, šmarja, ještě žené ten rům, pardon, hlouvám se. No, ono je v tom vysoká dávka, aby se nám to rýmovalo, simulace. Ty velké aparáty bruselské byly vybudovány v době, kdy, jak už jsem říkal, museli nějak lavírovat, vyrovnávat se s podněty, které přicházely odjinud. Ty podněty už nepřicházejí, aparáty chtějí zůstat tak velké, jaké byly, pokud možno ještě větší, tak si musí vymýšlet témata umělá, to v tom se naprosto, shodneme. Povšimněme si, že téměř nic z této jakési buzerační reglementace, nebo jak to nazvat, šikanózní, nemá tah na branku jakéhokoliv smysluplného rozvoje. To není na bázi nějaké vize, které by nikam směřovala k nějakému lepšímu světu. Tento základ a společný jmenovatel, ta tříž těch bláznivých buzerací prostě postrádá úplně. Za druhé, my v České republice můžeme zcela zodpovědně říci, a popírá to jenom fanatik, že z hlediska norem v opravdu důležitých sférách, jako je kvalita potravin, jejich z hlediska nejenom obsahu různých komponent chuťových a tak dále, ale z hlediska zdravotních a hygienických prostě norem, tak tato velmi vlezlá, dotěrná reglementace připouští podstatně nižší kvalitu a podstatně větší rizika, než tomu bylo před desítkami let v zemi, která logicky nemohla být rozvinuta tak, jako je dnes. A to si myslím, že je další příznačný rys. A třetí, jestliže kdysi, před řekněme ještě téma 30-40 lety, některé tyto zásahy a nápady eurokratů opravdu, řekl bych, se stavěly i na stranu sociálně slabších, zranitelnějších a podobně, tak tento prvek vymizel úplně. A já jsem připraven dokazovat, že ta nynější reglementace, často tak šílená, jak tady pánové popisují, a mnohdy ještě šílenější, je prosycena duchem asociálního inženýrství. To si myslím, že je velmi typické. Já děkuju a obracím se na Mirka Jahodu, jestli nám k tomu má co říci k evropským regulacím. Tak jeden polský biskup řekl, že v Evropském parlamentu nevládne moudrost. A já si myslím, že to je velice přesné, protože tam vládne neuvěřitelná kreativita těch poslanců, kdy oni to opravdu upřímně tak cítí a věří tomu, že když prostě zregulují nádržku na záchodě, že tím pomůžou celému světu, když zregulují žárovku, když zregulují tvar ovoce nebo nějaký jiný nesmysl. A my jako občané tam volíme naše zástupce, aby řešili závažné problémy celé Evropy. Oni z části je řeší, ale spoustu času věnují tady těmto nesmyslům. Já jsem jednou byl u jednání, kdy poslanec odmítl se bavit o tom, jestli v Česku bude dobrovolné euro a chtěl řešit jednotné označování masa v Evropě. Jak bude vypadat ta etiketa? Já nemám na to co říct. Na tu otázku, jestli regulací více nebo méně, vždycky bych byl radši za to, ať méně, ale hlavně, ať je to dobrovolně. Ať nemusíme my přistoupit na všechno, co někdo v zahraničí vymyslí. Třeba mají v jiné zemi jinou tradici, chtějí si něco zakázat, ale ať do toho nenutí nás. Část těch regulací je samozřejmě humorná, to jsou žárovky, to jsou ty splachovací nádržky, vysavače a podobně. Teď nedávno vlastně začaly dotace na zahradní nádrže na vodu. A když jsem to viděl v televizi, že náš ministr zvažuje, že bude dotovat nádrže na vodu, tak jsem si říkal, jak byl pokrokový můj prastrýc, v jehož domě teď bydlím, a on už před několika desítkami let si do rýny, která vede ze střechy, vyřezal otvor,
udělal tam takový svod do plechové popelnice a sbíral do toho vodu. A teď já zjišťuju, že na takové převratné vynálezy se bude brát dotace. Takže zase jsme u těch dotací a propojených s euronesmysly. A pak jsou ty bohužel závažnější regulace, jako je třeba regulace zbraní. A protože v západní Evropě mají antizbraňovou kulturu a nesmíte tam mít ani kapesní nůž a pepřový sprej, no tak se rozhodnou, že máme záminku terorismu, tak zakážou zbraně všem. I nám, kde v České republice máme kulturu držení zbraní, legálního držení zbraní, funguje to dobře. Útoky legálně drženými zbraněmi jsou naprosto minimální, ale protože jsme povinni všechno přijímat, tak všechny tyto regulace, to už jsou regulace, které nás ohrožují. A teroristé veselé páchají útoky výbušninami, auty, nákladňáky, nožem, ale prostě my musíme bez rozmyslu přijímat zákaz legálně držených zbraní. Takže tolik nesmyslu regulací asi. Tak já děkuju Markovi. Chce někdo něco dodat ještě? Ne. Tak, poslední otázka, to je taková ruhačská, skoro by se řeklo v dnešních poměrech, a to je takový život po životě, to znamená život bez EU, eventuálně, jestli existuje nějaká alternativa, nebo nějaká alternativní podoba EU, než ta dnešní. Tak, zase zleva. Tak, zaprvé k té alternativě. Já si vzpomínám, že jsem byl na nějaké konferenci, kde byl jistý profesor, který vykládal, jak Evropská unie našla nový politický systém, kde už není potřeba žádná opozice, protože všichni radostně budují tu evropskou integraci a žádná opozice není potřeba. A že by bylo vhodné, aby i americký kongres se poučil a zrušil opozici, protože to je mnohem efektivnější, když všichni spolupracují. A já jsem tak jako skromně říkal, že my jsme zažili 40 let bez opozice a že víme, kam to vede a že si vážíme opozice, protože to je ta záruka svobody. Když ta vláda něco dělá, tak ta opozice vlastně jim kouká pod prsty a v tom je záruka toho, že se to někam nezvrtne. A nedohodli jsme se teda na tom. A mně přijde, že ta existence alternativy, reálné síly, která představuje jiný projekt, že je strašně podstatná. A v Evropské unii skutečně žádná opozice v tomto smyslu neexistuje, protože tam se předpokládá, že všichni jsou tam proto, aby budovali evropskou integraci a vůbec se prostě nepočítá s tím, že by někdo mohl mít alternativní model a vůbec se nepočítá s tím, že by stávající komise prohrála volby a že by tam nastoupila jiná politická garnitura, která by chtěla vytvářet jiný projekt Evropské unie. To znamená, demokratickými prostředky nelze Evropskou unii změnit. Neexistuje prostě politický nástroj, který by tohle změnil. Není možné vytvořit politickou sílu, která by kandidovala do Evropského parlamentu s tím, že něco změní, protože pravomoci Evropského parlamentu jsou tak nízké, že stejně nesmí navrhnout žádnou legislativu. Takže i kdyby euroskeptici vyhráli v Evropském parlamentu, tak nesmí nikdy navrhnout žádnou novou nebo zrušení nějaké regulace. Mohou o to prosit komisi, a když ta komise to neudělá, tak se stejně nic nestane. Takže to mě přivádí právě k té myšlence, že musíme hledat nějakou metodu, která v podstatě propojí všechny tyhle ty snahy a teďka málo kdo bude podezřívat třeba české pravicové strany, že mají nějaké společné dohody třeba s komunistickou stranou. Přesto si myslím, že tohle jsou témata, kde navzdory tomu, že máme ve většině oblastí třeba jiný program nebo jiné představy, tak v tomto bodě musíme říct, tady je společný zájem, na kterém chceme spolupracovat. No, komise je vytvářená tak, že po volbách se politicky dojednají ty strany, které jsou tam nejsilnější, vyberou si předsedu komise, ten si jedná s členskými státy a členské státy u nás paní Jourovou vyslala vláda,
Původně tam sociální demokraty chtěli mít svého zástupce, ale protože neměli zrovna nikoho, kdo by uměl jazyky, tak tam přišla paní Jourová za ANO. Mimochodem, když se, já jsem byl v parlamentu v roce 1990 a tehdy jsme začínali vlastně zahraniční politiku, tak jsme udělali takový dotazník a všech 200 poslanců České národní rady jsme se zeptali, zda umí nějaký cizí jazyk. Nerozlišovali jsme, brali jsme do toho i ruštinu, prostě cokoliv. Tehdy tam bylo poslanců, kteří mluvili cizím jazykem asi 70 z těch 200. Po nějakých asi 10 letech jsme podobně zjišťovali, zjistilo se, že tam je třeba 5 lidí, kteří mluví cizím jazykem, protože každý, kdo mluví cizím jazykem, tak si jinde vydělá víc než v parlamentu, takže tam prostě už nejsou ty lidi. Tak to je smutný výsledek, ale nic, já nebudu to protahovat. Tak já děkuji panu europoslanci Pejnemu za Svobodné a poprosím pana Blažka za SPO. Já si myslím, že ty průsečíky tady ze všech stran, jak zleva, tak zprava, jsou a měli bychom se jimi velmi vážně zabývat na politické scéně, která se po volbách ustaví. A skutečně česká společnost, vedená tím novým parlamentem a vládou, jak jsem říkal, měla by se s tím velmi vážně zabývat, protože skutečnost je taková, že my přeci nejsme občané druhé kategorie, my nejsme stát druhé kategorie. Je pravdou, že jsme Slovani, bohužel. A oni na nás mají pivku, ty Frantíci s Němcema, jak historie nás učí. Takže to je právě asi, že když se podíváte na tu migrační vlnu, tak frankofonní oblasti Afriky, že jo, a tak dále a tak podobně, co bychom si vykládali tady tyhle ty věci. Takže znova se vrátím na začátek. Měla by skutečně být provedena seriózní diskuze k danému tématu, zda ano či ne, a po uvážlivém srovnání pro i proti předestřít potom občanům buď formou referenda, anebo říct, uděláme to nebo ono. Ale tento stav, kdy tato Evropská unie, jak tady zaznělo z mé levé strany, je naprosto nereformovatelná. Naprosto nereformovatelná, zkostnatělá, která řeší jenom samý hovadiny. Promiňte mi ten výraz, diváci, ať mi prominou. Skutečně to, jestli někdo si představuje takhle vládnutí, se na mě nezlobte, ale měl by se podrobit testu inteligence a pochybuju, jestli by dosáhl více jak 75, což je hranice mírné debility. Vidíte, ale jako, když se na to podívejte, to snad ani není možný, aby někdo takovýmhle způsobem prostě vystupoval a ještě navíc chce být šéfem Evropské unie. No tak to se na mě nezlobte, ale to je teda už opravdu někde úplně jinde. 2 metry dlaždiček. Tak já děkuji panu Blažkovi za SPO a dávám slovo panu místopředsedovi Skálovi za KSČM. Já plně souhlasím s tím, že nakloněná rovina, po které se řítí Evropská unie směrem dolů, že nevidím jedinou sílu, faktor, nevím, jaký ještě slovo použít, který by byl 100 napravit, vrátit to z toho úhlu, který se naklání stále víc do roviny a snad dokonce i zpátky. Nenáhodou se politická mapa v celé Evropě dramaticky mění. Partaje, které spojily a hnutí, které spojily, upsali duši tomuto systému, tak ztrácejí velice dramaticky, místo nich nastupují nové. A nezastaví to ani pokus o často velmi účelovou stigmatizaci řady z nich, že jsou na půl fašisti nebo ze 3/4 fašisti nebo já nevím co. Čímž nepopírám, že v tom populistickém, řekl bych,
chaosu jsou pochopitelně i síly, které tíhnou tímto směrem. A já si myslím, že ano, chci velmi uvítat to, co tu řekl pan europoslanec, já to vidím stejně, jsou natolik důležité zájmy této země a často i zájmy Evropy a tak dále, které vyžadují korektní, férový dialog, nehledě na všechno to, co nás může jinak dělit. Možná objevíme jiné společné momenty a samozřejmě některé nás budou dělit dál. Ale zakazovat si jistá témata a zakazovat si jisté partnery s výjimkou vyslovených fašistů, to prostě do dnešní politiky nepatří. A jsem rád, že jste to řekl, rád bych to jednoznačně podpořil. A chce to ono dialog doma. My máme velkou výhodu, že naše politická scéna stále a řekl bych i společenská atmosféra jsou stále nakloněny tomu, aby takový dialog mohl proběhnout. Už tady byla řeč o tom, že nedůvěra v Evropskou unii je výrazně většinovým názorem. Mezi dnešními stranami a hnutími, které mají reálnou šanci se probít do nové poslanecké sněmovny za 14 dní, tak je řada subjektů, které nemají jaksi servilní vztah k Evropské unii. Já si myslím, že i na tom se dá hodně budovat. Navíc nejsme něco na způsob Polska, které by hrozně rádo bylo vždycky místodržícím nějaké, jako polská pravice by hrozně byla ráda místodržícím někoho jiného, jednou Němců, po druhý Američanů a tak dále. To tady u nás prostě v té míře jako není a já si myslím, že ta šance tu je. A jsou ještě dvě další otázky. Ano, my můžeme sami, tato země se může rozhodnout jít nějakou svojí cestou, ale nejsme buchy jak velká země a mocná země a bude dobré hledat spojence. Bude dobré hledat napříč Evropou nejen jednotlivé státy, ale i politické síly, které mají střízlivý, realistický vztah k tomu, o čem hovoříme, a začít budovat jakousi alianci, že bych napříč kontinentem. A i v tom si myslím, že můžeme spojit síly s mnoha dalšími. No a je otázka, dobře, k čemu směřujeme. Jak to dopadne, nikdo z nás neví. Spojuje nás obrana elementárních národních zájmů a snaha vymanit je z umělých různých pout, jimiž jsme svázáni. A budeme směřovat k nějaké nové integrační struktuře? Bude to struktura napříč víceméně celým kontinentem? Bude to nějaká regionální struktura? To všechno jsou otázky velmi legitimní a nikdo z nás na ně nezná odpověď a mělo by se o nich asi diskutovat v rámci toho, o čem tady jsme se shodli. To nepochybně. A já vám povím poslední příklad toho, co věřím, že i v tom se shodneme s kolegy ze strany Svobodných. No to tady ještě nepadlo, abych na to ale taky zapomněl. Jak odchází Velká Británie z Evropské unie, tak se uvolnil onen počet poslanců, europoslanců, které tam Británie měla. A víte, co napadlo některé chytráky z Bruselu? Že by tito poslanci nemuseli být ty kvóty rozděleny mezi zbylých 27 členů Evropské unie pro ráta, ale že by mohla být vytvořena jakási evropská kandidátka, jo, že by společná evropská kandidátka, kam by nabízeli jednotlivé, řekl bych, frakce v Evropském parlamentu svoje nominanty. A vypadalo by to velmi jaksi ušlechtile a tak dále, ale i poslední účetní ze šroubáren odštěpný závod od řepsy si spočítá, že v takovém případě by samozřejmě šance poslanců ze jakýkoliv politický klub nebo frakci ze zemí s naším počtem obyvatel a voličů byly proporcionálně menší než jakéhokoliv kandidáta z Německa, Francie prostě a tak dále. Tak tuhle habaďuru na nás, pánové, teď zkusí. Chci vás ujistit, že KSČM se postaví velmi jednoznačně proti tomu, abychom snad byli lapeni do této pasti. Děkuju. Tak, já nevím, jestli pan Pejnek chceš reagovat? Jestli vydržíte, tak já vám přečtu citát Alexise Tocqueville z roku 1840, který říká, jaké podoby despocie by se měly obávat demokratické národy.
Pokud by měla být nastolena diktatura nad dnešními demokratickými národy, předpokládám, že by měla jiný charakter. Byla by rozsáhlejší, ale uhlazenější. Ponižovala by člověka, aniž by jej musela mučit. Myslím, že demokratické národy jsou ohrožovány útiskem, který se nepodobá něčemu, co známe v minulosti. Nenajdeme žádnou obdobu. Marně hledám výraz, který by popsal tento pojem. Slova jako despotismus nebo diktatura nejsou vhodná. Celá věc je nová, protože zatím nemá název. Pokusím se ji popsat. Až postupně uchopí nejvyšší moc každého občana do pevného sevření, zpracuje si ho, jak potřebuje, vztáhne ruku na celou společnost. Spoutá společnost cítí drobných, komplikovaných pravidel, protokolů a normalizací, přes které se nedokážou povznést z davu ani nejoriginálnější osobnosti a nejenergičtější charaktery. Nedrtí lidskou vůli, jen ji otupuje, ohýbá a usměrňuje. Obvykle nenutí lidi jednat, avšak soustavně je v jednání omezuje. Tato moc neničí, avšak brání životu. Netyranizuje, avšak utiskuje. Vyčerpává, dusí a otupuje lidi tak dlouho, až je z každého národa pouhé stádo bázlivých a užitkových zvířat, kterým dělá pastýře vláda. 1840. Tak a co na to Mirek Jahoda? No, já si myslím, že od našich politiků teď zaznělo v podstatě vyčerpávající informace, a protože já jsem byl požádán, abych řekl i něco, co v médiích nezazní, tak já bych rád řekl něco k těm lidem, co tu alternativu v Evropské unii prosazují, jestli můžu. Já jsem pojezdil celou Evropu, potkal jsem se s Angličany, se Skandinávci, s Francouzi, s Němci, s Rakušany, kteří prosazují alternativu, a jsou to ti takzvaní rasisté a nacisté, jak jsme tady už slyšeli. Na všech těch sjezdech byste nenašli přátelštější lidi, nenašli byste lidi, kteří by upřímně chtěli hledat nějakou alternativu dobrovolné spolupráce v Evropě. Jo, když byste, já jsem byl třeba nedávno na stranickém sjezdu UKIP, což je strana za nezávislost Velké Británie. A já, tam byly asi 300 lidí a kdybych každého se zeptal a s každým si promluvil, já tam toho rasistu nejsem schopen najít. Jo, jestli někdy potkáte mezi lidmi, kteří chtějí alternativu a dobrovolnou spolupráci nacisty, tak mi to prosím vás řekněte, protože já jsem je ještě nikde v Evropě nepotkal. Možná, že jsou někde naprosto okrajově, ale ti ani v podstatě nechtějí vystoupit z Evropské unie. Jo, je třeba v Řecku, se mluví o Zlatém úsvitu, že to je nějaká fašistická strana, oni nechtějí vystoupit z Evropské unie. Jo, to, takže ti, kteří opravdu navrhují alternativu, jsou politici, kteří chtějí se o něčem upřímně bavit a bohužel ten mainstream je utlačuje, ušlapává a používá tady ten rasismus jako boj, aby se nemluvilo o alternativě. Protože zase jsme u toho, že ta alternativa je nejhorší pro ty lidi, kteří teď vládnou, tak je nejhorší, co může přijít. Děkuju. Tak já děkuju Mirkovi. Já jsem teďka už jako po dobu těch posledních vystoupení jako správnej čel uvažoval, jestli se od toho všeho distancovat, nebo se přiznat, že jsem to zorganizoval, co bude lepší ve světle zítřejších novinových titulků. Ale tak nevím, co se... Ale to je jenom tak, jenom, že když někdo sledoval můj obličej, tak to bylo, o čem jsem přemýšlel. Ale ještě teda na závěr toho bloku, který je určený diskutujícím, tak poprosím Karin, jestli k tomu má, nevím, nepřekládali jsme, ale jestli něco pochytila. Možná minutku krátce. Коротко, možná pár slov z vaší strany našet toho, co vy slyšeli, možná by mě všeho panímali, no... Я бывала в разных государствах, членах Евросоюза. Pardon, еще раз. Я была в разных государствах. Byla jsem v různých zemích Evropské unie. В том числе в июне, например, была в Вене на заседании
ОБСЕ, Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. Například в červнu se byla ve Vídni, kdy tam zasedala Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Я могу высказать вам своё мнение, своё впечатление. Вам А могу с вами поделиться свой доем о то, как сам то внимала. Созданная система не реформируема. Vzniklý systém nelze reformovat. Пожалуйста. И европейская бюрократия, она уже живет очень хорошо, и у нее все в порядке. Этого идеала она достигла. Она не отдаст эту власть. Европейская бюрократия си живет погадково, своего цели уже досягла, а сама се того, чего досягла, не вздá. Меня пугает немножечко, как гражданку России, меня пугает другое. Мне, как občanku Ruska, znepokojuje něco jiného. Я понимаю, что в Чехии можно бесконечно развивать негатив по отношению к России в связи с 68-м годом. Chápu, že v České republice lze do nekonečna rozvíjet jaksi negativní motivy ve vazbě na 68. rok. И это справедливо, я понимаю. Да. Ну, добре, так то есть справедливо, розумію тому. Но тут есть один момент. Но не только мы за это отвечаем. Поляки, немцы, венгры, которые тоже сюда с танками пришли, тоже за это отвечают. Но почему-то с них никто не спрашивает. За ten rok 68 ovšem nenesíme odpovědnost pouze my, ale byli tu, přijeli tu na tancích také Poláci, Němci a další. A ku podivu jich je nikdo tímto tématem nekonfrontuje. То есть это то же самое, что было с немцами. Они проиграли, я имею в виду, Третий Рейх проиграл, и дальше венгры, болгары, которые были вы, в том числе союзниками Гитлера, да, ну, Словакия, вы были оккупированы, да, да. Словакия, извините, да. Ну, вы тоже хорошо проработали. Нет, я, вы понимаете, о чем я говорю, да? Все освобождены от ответственности, потому что, ну, давайте вы будете освобожденными странами. А платить будут немцы. И платили немцы. Ну, no, to teď se překládá těžce, páč, já s tím mám určitý polemický vztah, ale já ho pak povím. Je to podobné, jako když po druhé světové válce se veškerá odpověst přenesla na Třetí říši a pokud jde o Bulhary, Maďary a další, kteří se toho účastnili, tak jim se jako to nepřisuzovalo za vinu. Já jsem lehce polemizoval, že my Češi jsme nebyli součástí útočících vojsk, že pouze jaksi slovenský štát. Pardon. Ну, я специально делаю немножко карикатуру. Я замерне чи специально так-то трошку карикую. А вот беспокоит меня другое. У нас с вами разные создаются картины реальности современной. У нас, каждому из нас, се роди просто учитый отличный, иный образ реалити колем нас. И я могу ответственно сказать, что в российском интеллектуальном сообществе критичность выше, чем в Европе, поскольку я в Европе бываю много, часто и общаюсь с коллегами. А могу říct odpovědně, že в русской интеллектуальной комуніті критический vztah, řekl bych, horním patru moci je mnohem větší než v jiných evropských zemích, kde často pobývám a jsem toho svědkem. И для меня, например, актуально то, что происходит в связи с идеологией опасности России и так далее. Теперь маленькая справка. Samozřejmě pro mě je velmi důležité vše to, co se odehrává v souvislosti s ideologií takzvané nebezpečnosti ze strany Ruska, nebezpečí ze strany Ruska, a k tomu chci říct pár slov. Это правда, мы правда очень опасны. Je to tak, my jsme skutečně velmi nebezpeční. Поэтому Пентагон написал замечательный доклад. А правда, прото Пентагон сепсал позоруходную справу. Мобилизация в странах НАТО возможна в течение 2 недель. Мобилизация в землях НАТО е проведителна в пробегу 2 тижнів. Бюрократия. А у русских за 6 часов. Nemusím překládat, Rusové to zvládnou za 6 hodin. Поэтому нельзя воевать с русскими.
A proto prostě s Rusy se bojovat nedá. Ну и второе, что мне хотелось бы сказать. Конечно, если вы трезво посмотрите на ситуацию, то Россия заинтересована в богатой и процветающей Европе, чтобы богатой и процветающей Европе продавать свой газ и нефть. А pokud se, druhý moment, na který chci vyzvednout, reálný zájem Ruska je v tom, spočívá v tom, aby Evropa byla bohatá a prosperující, protože potom bude Rusko mít komu tedy bohaté a prosperující Evropě prodávat svou ropu a plyn. My больше никому не хотим продавать свой газ и нефть по демпинговым, по низким ценам, потому что мы кого-то содержим. My jak ropu, tak plyn nechceme prodávat nikomu za dumpingové ceny, protože někoho jak si držíme při životě. И только поэтому нас очень беспокоят те процессы, которые сегодня идут в Европе. A právě proto nás tolik znepokojují procesy, které nyní prostě v Evropě probíhají. A za sankce особое спасибо, потому что только санкции способны мобилизовать русского человека. A veliké díky za sankce, protože ruského člověka lze mobilizovat pouze sankcemi. И если серьезно, мы только в поиске сейчас находимся, в поиске нового. А теперь, важно, мы действительно в эту хвилю глядим, как си, то новое. И очень осторожно пытаемся сказать, наверное, традиция – это не очень плохо. A velice opatrně si dokonce troufáme říci, že no, tradice možná není až tak špatná věc. U nás рождается потихоньку какой-то новый консерватизм, и это Путин вынужден делать, потому что это требование общества. U nás se v tichosti rodí jakýsi nový konzervatismus a Putin to dělat musí, protože v podstatě to požaduje společnost. Но идеологии, как бы фундаментальной идеологии нет. И это проблема. Але фундаментальная идеология не существует, а в том спочива проблем. Вот о чем мы дискутируем сейчас. А то и правда то, о чем в сучасности дискутуем. Tak, já všem děkuju a máme teda poslední blok a to je nějaká diskuze, jestli se někdo chce něco zeptat. Čas jinak se naklonil, už jsou všichni unavení, všichni usmíchají, ale nicméně samozřejmě by to byla špatná beseda, kdyby nebyla nějaká diskuze, takže kdo chce, tak ať se ptá, tamhle vidím to. Poprosím, možná přijít sem do mikrofonu. Chviličku, ještě půjčí. Zeman Jan, ono tady mnohé padlo, ale co považuji za naprostá minimum. První věc, zrušit Lisabonskou smlouvu, vrátit se přinejmenším při... Poprosím, otázky nejde, jo? Takhle. Tak. A když tak na koho je adresovaná otázka? Úvahy vynechám. Poprosím zbystření pana Skály a pana druhého překladatele. Chtěl jsem se zeptat, odkud paní je. Pochopil jsem, že přímo z Ruska, ne z jiného okrajového státu, aspoň doufám, že jsem pochopil správně. A jenom jestli je to za určitou stranu nebo jako jiný jednatel, jenom ze zvědavosti. Jinak se mi taky líbilo. Я этническая армянка. Этнически я армянкой. Родилась на Арбате в Москве. А народилась я на московском Арбату. Окончила институт стран Азии и Африки при Московском государственном университете с персидским иранское отделение. А абсолвовал сам институт Азии и Африки при Московской статной университете специализации перщина. Персия. Иран. Я политолог, востоковед.
jsem politolog a znalec, ježíš, jak to řekneme česky. Já znám, že to je orientalista, správně tak, český orientalista, správně. Поэтому моя специальность это в том числе исламский экстремизм, терроризм в разных странах, включая европейские. То есть вот такая тематика, которая связана с востоковедными проблемами. Мой специализуюсь и на исламский фундаментализм, терроризм, и дальше темата, которая совиси с ориенталистикой. И я не даю себе права работать на политические партии или движения. Не cítím se oprávněna pracovat pro nebo jménem politických stran či hnutí. Хотя на этом можно зарабатывать. Třeba, že se na tom dá vydělat. Моя ниша это а что на самом деле? Moje nika, jak překládáme anglický nič, někdy už, čili parketa, abych tak řekl, tkví v tom a oč kráčí ve skutečnosti. Tak nějaký další dotaz? Tak já nevím, teďka se zvedl les rukou, tak jestli tady zleva teda začneme. Když tak... No, určitě, děkuji. Mám dotaz na místo Evropské unie v multipolárním světě. Jde o to, jestli teda Evropská unie má ambici tvořit jeden z těch pólů, nebo být pólovým nástavcem Spojených států, že jo, to je termín fyzikálně technický. Mám tušení, že ten hlavní tandem, to znamená Německo i Francie, mají tendenci se emancipovat, ale pokud ano, tak se o tom můžou domluvat na záchodě a pouštět hodně vodu, aby to neslyšel velký bratr. Tak, to byla otázka na koho? Nebo... Asi na pana Skálu. Tak vy jste si v podstatě odpověděl do značné míry sám. Evropská integrace se rodila, už jsem o tom hovořil, mimo jiné proto, aby, jak říkával Kissinger, někde napsal, když chtějí zavolat do Evropy, aby tam bylo jedno telefonní číslo, prostě, jak on to tak formuloval. Vy máte svatou pravdu a tomu se posmíval podobnými slovy Vladimirovič Putin, říká, že když přijíždí na ty porady se západními státníky, tak oni dokonce, když se baví mezi sebou, tak mluví šeptem. Domění, že to neuslyší velké ucho, jehož dráty a bez dráty vedou kam si jinam. Já možná, to se mnou někdo nebude souhlasit, ale všimněte si určité spojitosti mezi tím, když se Spojené státy ocitly v zahraničně politických a bezpečnostních problémech po sérii šílených válek za změnu režimu, které vedly vždycky k pravému opaku toho, co si jako vytyčili, nebo co nám vykládali, že je cílem. A přesně poté evropští politici, ty klíčoví, to je Angela Merkel a francouzské vedení a Brusel a tak dále, začali dělat přesný opak toho, co bylo reálným evropským zájmem. No, malou epizodu, možná to někteří neznáte. Já jsem to taky považoval nějakou dobu, že jestli to není kachna, hoax, jak se dneska hezky říká, ale pak to popsal ve svých memoárech šéf německé vojenské kontrarozvědky, MAD, myslím, že se jmenuje MAD, ta zkratka, Gerd Helmut Komosa, takové jméno. Ty memoáry vyšly poté, co odešel do výslužby někdy v roce, tak tuším, asi 2007 nebo 2008. A oni popisují takzvaný Kanzler Act. To je závazek německých politických špiček, přijatý v květnu 1949, když západní spojenecké okupační orgány předávali moc, státní moc ve Spolkové republice Německo do rukou Konrada Adenauera a lidí kolem něj, tak existuje jakýsi dokument, který zavazuje každého, kdo se má stát německým kancléřem, že se upíše pod takový nějaký papír, který z toho plyne a upíše se k tomu, že kteroukoliv otázku si Spojené státy vymíní považovat za věc týkající se jejich zájmů, tak musí německý kancléř s nimi konzultovat. Tento kancler akt byl údajně vyhotoven ve čtyřech stejnopisech.
Jeden se pak někde ztratil, takže Spolkový úřad na ochranu ústavy vypracoval stanovisko, co mají říkat všichni státní úředníci, kdyby náhodou někdo na ně udeřil, kde ten, že by třeba měl v ruce. Odpověď přizněla zatloukat, tak nevím, od té doby nikdo netrápí, ale ten pan Komosa ty memoáry napsal, zveřejnil, to se stalo velkou bombou, dokonce CNN o tom jako tak komentovala asi dvakrát, a pak to samozřejmě utichlo, a kde se nachází pan Komosa nyní, je-li živý nebo není živý, nebo kde se nachází, nikdo neví, protože pravda takové věci zveřejňovat v knize z pozice generála, který velel takové službě, je poněkud troufale. Tak já jsem to přes tyhle epizody nějak se pokusil vysvětlit. Tak vidíte, v jakém jsem ohrožení teda. Pan Pejneš je doplní. Prosím pěkně, buďme rádi, že Evropská unie nemá velmocenské postavení. Vzpomeňme si, že třeba v počátkem 90. let, tehdy ještě Evropská společenství přišla s Vance-Owenovým plánem pro Bosnu a kvůli tomu tam zemřeli 100 000 lidí. To je politika, který Evropská unie je schopná, nepřináší mír, ale přináší problémy. Francie si vzpomněla, že chce svrhnout libyjský režim, to byla iniciativa evropská, další státy se nakonec tomu přidali a způsobili tam vlastně obrovskou nestabilitu a nikdo si neví s tím teďka rady. To znamená, v Sýrii taky si myslím, že prostě evropská politika je zoufalá. Buďme rádi. A bezesporu evropští politikové touží po světové moci, aby se stali tou supervelmocí, ale pro Boha nemají proto vůbec žádné předpoklady. Byla by to katastrofa pro svět, kdyby Evropská unie se skutečně takovou velmocí stala. Tak. Dobrý večer. Abych se chtěl zeptat paní Karin, jak vidí ten proces islamizace Evropy, jako čím to je, že Evropská unie je tomu tak otevřená? Děkuji. Ničivo, moja podruga ve Francii pracuje v sociálních službách. Moje přítelkyně ve Francii pracuje ve sféře sociálních služeb. Я ее спросил, чем ты занимаешься? Она говорит, интегрируй арабов во французское общество. Ptala jsem se jí, чем ты занимаешься? Она říká, интегрируй арабы до французской сообщности. Я ее спрашиваю, и что у тебя из этого получается? А я себе ptám, добре, а как, к чему то ведешь, каких результатов доспеваешь? А она ведет машину и делает мне так. А она řídí auto a takhle на мне mává. Я спрашиваю, что 5? Она говорит, 5%. А, так то была рука минено 5, минено же 5%. Я говорю, ну это же ерунда какая-то. Я říkám, это некий несмысл. Она говорит, ну надо же что-то делать. Она říká, ну нечто делать мусим. И повезла меня в район, куда никогда не... Это Ницца, Лазурный берег, куда никогда не приезжает полиция, медицинская помощь, i požárny. Přivezla mě do čtvrti v Nice, kde tam nikdy nevyjede francouzská policie, požárníci ani ambulance. Za poslední 10 let já lično mohu říct, například po univerzitskému městu Montpellier. Posledních 10 let mohu popsat, vývoj posledních 10 letech mohu z vlastní zkušenosti popsat například ve městě, univerzitním městě Montpellier. 10 let назад tam nebylo změnění landšafta городского. Ještě před 10 lety tam k žádným změnám jaksi v populaci a ve scenérii tam nic nedocházelo. Сейчас в 17 году tam арабский квартал. Dnes v roce 2017 je tam arabská čtvrť. И жену моего друга, профессора университета Поля Валери. А жену моего приятеля, профессора университета Поля Валерио. Ей 65 лет. Которой 65 лет. Два раза уже били эти подростки из этого района. Уж двакрат сбили виростцы из этой четверти. Я сейчас встану и кое-что покажу. Она мне показывала. Теперь встану, а нечто вам укажу, то, что... Мне... показывает, да, так, брюки. И здесь специальное устройство. Там кошелек.
Ona mi ukazovala, jak chodí po městě, potkal ho tam, má peněženku, dokumenty a tak dále, připevněné na noze, a v kabelce má pouze kapesník. Это реальность. Taková je tam realita. И эта тенденция видна, она особенно, когда время от времени приезжаешь, это понятно. Теперь вопрос. Это несчастные люди, которые бегут от голода и войны. Ta tendence je patrná a s postupujícím časem je stále markantnější. A teď samozřejmě otázka. Ti lidé přijíždějí a jsou hladoví, jsou trpí chudobou. Kteří nechtějí integrovat se. Ovšem nechtějí se integrovat. I Evropský svaz se všemi svými strukturami nesozdal ni jednoho filtra dla toho, aby zbavit Evropu od islamistů v těch potokách. Evropská unie nedala dohromady jeden jediný filtr, který by nějakým způsobem Evropu zbavoval nebo zabránil přílivu tohoto proudu. Pod tím islamismem, on очень многослойный. Ten islamismus má mnoho, řekl bych, projevů či vrstev. В его фундаменте лежит идея реванша христианскому миру. Его základem je myšlenka revanše křesťanskému světu. Об этом написана прекрасная книга Эдварда Саида «Ориентализм». O tom je sepsána skvělá kniha Edwarda Saida «Ориентализмус». Она вышла českým, мимоходом. Есть, да, на чешском. Ну вот. Она достаточно хорошо фундаментально это описывает, да. A ona to velmi fundamentálně dobře, jak bych, postihuje. Исследования внутри среды этих беженцев свидетельствуют о том, что они сами понимают это как оккупацию и реванш. A průzkumy prováděné mezi samotnými běženci, kteří se dostali do Evropy, prokazují, že oni sami to chápou jako revanš, jako okupaci prostě území, na které přicházejí. И многие их действия очень хорошо организованы. Вот Рождество в Кёльне это показывает. Это организованное действие, очень хорошо организованное. Многие их скутки jsou velmi propracovaně organizované. Například známá kauza Vánoc v Kolíně nad Rýnem, toho byla ilustrací. Но так как сегодня устроена Европа и Европейский союз, механизмов и иммунитета по отношению к этому феномену нет. Ale tak, jak je zkonstruována, vybudována dnešní Evropa, imunity a obranných mechanismů proti tomu, imunitu a obranné mechanismy proti tomu v podstatě nemá. No i tu já mohu říct, jak expert, jak člověk. Já понимаю, mě žalka těch lidí, já сразу to говорю, těch, kdo žalka, já ničeho nemohu říct. Jako expert, jako člověk musím prostě říct si, ano, těch lidí je mi líto. To musím jednoznačně dát najevo. Já absolutně iskreně говорю, Breivik, to je úžasné. A zcela upřímně říkám, ano, to, co udělal Breivik, to je děs, to je hruza. Je to kriminalizace sознání aborigenního населení Evropy. To je projev kriminalizace vědomí původního evropského obyvatelstva. Jak reakce na этот феномен? Ovšem jako reakce na fenomén, o kterém je řeč. Это очень пугающее явление, и его тоже очень трудно остановить. A to je velmi alarmující jev a je velmi obtížné ho zastavit. Так что пока я не вижу формата выхода из этой ситуации. Já ovšem zatím nevidím formát, řekl bych, směřující k východisku, k reálnému východisku z této situace. I poslední, je práce, no to je naverniká, to na českém существует, Patrick Buchanan, Smrt Západu, da. No, co on rozsmatruje? On rozsmatruje demografické dynamiky. No, my že s vámi známe, oni různé. U těch lidí druhé demografické dynamiky. Pravděpodobně, já se to potvrzuji, i v České republice vyšla kniha Peta Buchanana Smrt Západu, která popisuje zcela odlišné demografické dynamiky různých etnik prostě, a to je objektivní jev, který nemá cenu popírat. I oni nepřijímají evropských tolerantních cenností,
гендеров, понятие гендера, пяти гендеров, да, не двух полов, мужчина и женщина, а пяти гендеров и так далее. Они этого не понимают, не принимают и не примут. Тито лиде, как си, evropskou to, hodnoty evropské tolerance a genderová kritéria, genderová hlediska pěti genderů, nikoli pouze muže a žena a tak, ženy a tak dále. Oni prostě to, oni to neuznávají a uznávat to nebudou. Ну, поскольку я владею там восточными языками, я умею с ними разговаривать, я понимаю их ментальность там некоторых народов, которые живут в ареале ислама и так далее. Я немножко понимаю, насколько ехидно и как высокомерно они к этому относятся. Díky tomu, že umím jazyky etnik, která žije v daném regionu, tak je mi taky dobře známo, nakolik přezíravě oni přistupují k tomu všemu, co je hodnotou pro nás. Dobrý den, já bych chtěl položit ještě jednu otázku vám. O těchto věcech, o kterých jste nám povídala dneska, nebo teďka zrovna, o tom, jaká je situace v Evropě ohledně islámu a imigrantů, toho víme hodně. Myslím, že tohle všecko, no většinu těch věcí víme, nebo většina z nás tohle zná. Ale co neznáme a nevíme, je, jak je to s islámem v Rusku. Víme, že v Rusku je nějakých 20 milionů muslimů zhruba, v Moskvě snad 2 miliony a tak dále. Zároveň jsem četl i výsledky nějakých statistik, kde se ptali muslimů na to, jak vnímají právo šaria a tak dále. Tak třeba tyhle ty čísla vyšly v Evropě velmi špatně, v Rusku vyšly, nebo v Kazachstánu a tak dále, vyšly líp. Můžete nám říct, jaká je politika, nebo jak se Rusko vypořádává s vlastními muslimy, kteří tam mají historicky dlouho, zatímco do Evropy my si je natahujeme až teďka? Jste to natáhl, pane kolego, tak já zkusím nic nezapomenout. Krátko. Krátko, a ty, pažalsta. To, o čem to, co vy opisovali našot Evropy, bolí méně nám zvěstno. Méně zvěstna dle nás situace v Rusii. Отношение российского общества, российского государства к мусульманам. Господин говорил о том, что поскольку нам известно 20 миллионов, в Москве самой может быть лишь около 2 миллионов. И исследования, которые проходили среди мусульман в России, в чем-то, если я его правильно понял, их результаты были более приемлемыми, чем, например, в Западной Европе. В России мусульмане традиционно, они там всегда были, и на Западе они приходят в течение последних десятилетий в той массе. То есть, если можно коротко ответить на... Могу коротко. Существует такой феномен, называется русская цивилизация. Экзистует ЕВ, званий русская цивилизация. Это не русские придумали, это Арнольд Тойнби, английский историк. То си не вымислили русского, но знамя английский историк Арнольд Тойнби. В рамках этой цивилизации существует симбиоз этих конфессий как бы в обществе. А в рамках этой русской цивилизации existuje jakási symbioza různých konfesí. И вместе с мусульманами, христиане, православные, с мусульманами, буддистами, иудеями, там, а дальше, соответственно, с другими христианами, католиками, протестантами и так далее, вот это складывается последние 500 лет. А якась коэкзистенция соужитий муслиму с православными христианами, визнавачи жидовской веры, а дальше протестанты и так далее, католики, jak si to, ta koexistence se vyvíjí již zhruba 500 let. Поэтому представление о России как все-таки о стране русских, но где-то там живут мусульмане, оно не совсем верно. Один, очень коротко, один малюсенький вот такой пример. Чили представа о том, что Русско то є земля обývана Руси, а там, где си просто в якесь узавжене енклаве са още няци, так то є засадні недорозумні. Уведу малий приклад. Дача Подмосковье. Хата под Москвой. Ну, я армянка, и у нас армянская семья.
Jsem Arménka, naše rodina je arménská. A moji sousedi, ona Polka, a on, přičem polská křesťanka, a on francouzský dvorinin, katoliky. A moji sousedi, mými sousedy jsou Polka, což je polská křesťanka, a francouzský dvorinin, francouzský šlechtic. Žiju ve vedlejším chalupě. Это довольно забавная почти такая сцена, но что я хочу сказать? И мы все члены этой цивилизации, понимаете? А члены этой цивилизации мы мы все. У нас нет проблем друг с другом. А не имеем навзаем жадные проблемы. А напротив живет татарин. А напротив живет татар. Мусульманин. А то я муслим. И все дети играют вместе. Всецкие дети сыграют громали. И дружим до сих пор. A jsme kámoši až do posud. 500 let, понимаешь? Už 500 let. Dobrý večer. Já jsem chtěl zeptat paní Karine a taky paní Blažko, jak vidíte budoucnost eurointegrace Arménsko? Děkuji, krátko. Integrace Arménie. Ano. A proska, jak vidíte, v buduše je potenciálně eurointegrace Arménie. Da, já pojmu. Vám odpovědět čestno ili politkorektno? Chcete odpovědět čestnou nebo politicky korektní? Pravdu. Já vidím именно v этом варианте огромное лукавство. Já v té variantě vidím velkou léčku. Реально Армения получает, я даже не могу это до конца запомнить, это называется электронная система экспортной регистрации РЭКС. Реально Армения тим získává jakýsi systém elektronické evidence zvaný РЭКС. Который дает определенные возможности. Který skýtá jisté možnosti. Это выгодно России, потому что через Армению она тоже сможет с вами взаимодействовать, понятно, при санкциях. To je výhodné i pro Rusko, které i pod sankcemi může nějakým způsobem s vámi obchodovat. Поэтому Армения все, что сможет получить от Европейского Союза, чтобы, ну, Европейский Союз же тоже хочет ей понравиться, да, возьмет. Proto Arménie všechno, co po ní Evropská unie chce, tak jak si na sebe vezme. No, postarají se vždycky s Rusií совсем не ссориться. Ale zároveň si záleží na tom, aby se nedostala do nějakých sporů s Ruskem. To jest, этот интерес не политический, а спекулятивный, экономический, прагматический. Tady nejde o politický zájem, ale o čistě spekulativní, pragmatický. Ještě jedno slovo jste použila. Один маленький политический момент все же для Армении конкретно есть. Jeden maličký politický moment z hlediska Arménie to ovšem ve hře je. В рамках этого соглашения Евросоюз обсуждает его и с Азербайджаном. И Армения поставила условие, да, мы подпишем, но если вы не будете упоминать территориальную сохранение территориальной целостности Азербайджана. Это вопрос Карабаха. Stejná smlouva rámcová o vztazích s Evropskou unií, jakou uzavírá Arménie, byla nabídnuta i Azerbajdžánu. A Arménie si klade takovou podmínku, že nebude nikde, jak si připomínáno nebo uváděna otázka územní celistvosti Azerbajdžánu, což míří k tématu Karabach. И европейская бюрократия согласилась, а Азербайджан поэтому сказал, а мы еще подумаем, мы, наверное, не будем все-таки подписывать. Так что вот это вот единственное. А евробюрократия на то приступила, а Азербайджан так сказал, но мы еще си то размыслим, если тогда ту рамцовую слову подпишем, дайте нам еще некий час. Já nevím, jestli k tomu máte něco. Já nejsem expert na
Azerbajdžán, bohužel. Ale za chvilku bude otázka, která bude přímo na vás mířená. Tak já taky jenom poprosím, abychom se drželi tady České republiky, trošku se vrátili zpátky. Já se budu držet České republiky, až moc mám obavu, jo? Ale budu mít trošku výbušnou otázku. Pánové, chtěl bych vědět od vás, a vy budete vědět, koho se to týká, to znamená, ptám se, jestli svobodní SPO a KSČM by dokázali jednotně podpořit všelidové demokratické referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie. Dokázali byste to společně nějakým způsobem podpořit, nebo ne? No, Já si myslím, že bezesporu bychom to dokázali podpořit, ale skoro bych si tipnul, že Evropská unie se rozpadne dřív, než k našemu referendu dojde. Rovněž já se k tomuto závěru přikláním, že určitě bychom to podpořili. Já ne proto, abych si umyl ruce, ale protože to tak objektivně je. My jsme strana, přece máme 40 tisíc členů a jsme pouzdřeni do parlamentu národního v Evropské a podobně. My na podobné otázky musíme najít kolektivní odpověď. Čili já bych teď, jako omlouvám se, to není moje vina, nebo můj názor jste asi, rozuměli jste mu. Já osobně bych byl rád, kdyby takový dialog byl prostě rozvinut, kdyby byl co nejšíší, kdyby ho v něm dokázali táhnout za jeden špagát i napříč spektrem i na takovouhle politickou dálku. A kdybychom potom dokázali i společně jaksi se rozhodnout, moje vůle to je, kdy se stane předmětem nějakého kolektivního rozhodnutí ve vedení mojí strany, v tuto chvíli neumím povědět. Dvě věci, teď už tři, no vlastně dvě. Jednu, aby jsme to nějak jako musíme jako obnovit soběstačnost České republiky, to je jedna věc. A druhá věc, všiml jsem si, že je tu Jirka, chtěl jsem, aby měl nějaký slovo, teď budu mít asi dotaz. A jestli to slovo bude dneska, nebo na příští besedě, to je na něm, ale i na vás. Jo, děkuji. Zdravíčko, tak já mám dotaz tady na pana Josefa Skálu jako jediného zástupce momentálně v parlamentu. Jste už tam, ta vaše strana, už nějaký pátek. A mě by zajímalo za současného rozložení stran a především toho, jak vypadá ANO a volby a média a tohle lhaní. Tohle všechno tady, co bylo řečeno, je se krásný. Já už jsem i pana Filipa slyšel a i nějakou vaši europoslankyni krásně mluvila. Jsou to jenom slova. Mě by zajímalo, jakým způsobem teďkom po volbách, protože tak, jak je manipulace vedená v televizi, jakým způsobem byste vy začali konkrétně prosazovat to, aby občané tohoto státu už konečně mohli opravdu rozhodovat o svých vlastních zájmech, co se nás bezprostředně dotýká. To by mě totiž zajímalo. Děkuju. Tak my o těch otázkách můžeme rozhodovat v míře, v níž jaksi jsme zastoupeni v grémiích, která to rozhodnutí přijímají. Tady například v Národním parlamentu. Tam sami většinu prokazatelně nemáme a asi nikdo tam 50% a vyšší zastoupení mít nebude. Pochopitelně hledáme spojence. A já vám uvedu jeden příklad. Já už jsem osobně iniciátorem a nositelem, jsem na něj docela hrdý. Já myslím, že to je cesta, kterou by to mělo jít. Tady hrozí, že litium, které je velkým národním bohatstvím, ukradne pár zahraničních spekulantů podobně, jako rozkradli OKD, jako se zmocnili zdrojů vody a všeho možného. Já jsem zmocněncem petičního výboru, který žádá, aby parlament přijal, poslanecká sněmovna přijala i hned po volbách zákon, že veškerá těžba českého lithia musí být svěřena pouze do rukou českého průmyslu ve veřejném vlastnictví a stejně tak další zpracování lithia až po vysoký stupeň přidané hodnoty musí být pouze v rukou českého průmyslu ve veřejném vlastnictví. A poté, co pan ministr průmyslu a obchodu podepsal memorandum o porozumění, jež jste jistě zaznamenali, memorandum, které je velmi pozoruhodné, tam v preambulích se hovoří o tom, že se na něj vztahuje
dohoda o ochraně investic Austrálie, dokonce povinnosti České republiky vyplývající členství v Evropské unii a tak dále. A pak se s firmou, která nikdy České republice neprokázala, že by měla doly, že by se v tom vyznala, nebo že by cokoliv vyráběla z toho lithia, tak je podepsáno memorandum o porozumění o asi 8 bodech, které to všechno vypočítávají. A na závěr se říká, že český stát může být kapitálovým účastníkem projektu European Metals Holdings Limited. Jo? A tak já jsem vyvolal onu vlnu, která vede k tomu, že ještě před volbami se sejde poslanecká sněmovna stávající a bude muset si pozvat na koberec ty, kdo prostě zacházejí takhle s naším majetkem. A udělal jsem to tak, že v rámci rozhlasové besedy s Tomiem Okamurou jsem na něj vybafnul a že by to bylo dobré, on se připojil a pak to dostalo jako řetězovou reakci a dneska ty podpisy ke svolání máme. To se nedá dělat jinak než dialogem a spoluprací s ostatními, sami to jako nezvládneme, takže vám můžu slíbit, že půjdeme touto cestou, protože já neznám jinou cestu. My si můžeme dupat, že chceme něco sami. Můžeme, ale uvedu vám příklad. Například referendum. Aby bylo uzákoněno obecné referendum, s tím jsme do parlamentu přišli už 7x. Ještě ani jednou se to nepodařilo. Jo? No dobře, ale už 7x jsme to navrhovali. Nikdy nám to tím parlamentem neprošlo. Jo? Navrhujeme obecné referendum a navrhujeme referendum o členství v NATO a asi bude i o znovu o členství v Evropské unii. Bohužel to neprochází pod roztodivnými záminkami, kdy vemte si církevní restituce, no tak jako, dobře, nemusíme se tady shodovat v názoru, ale mnozí slíbili, že, víte, kdo to slíbil, že se k tomu postaví kriticky, a když jsme přišli s návrhem na revizi církevních restitucí, tak najednou ta vůle tu nebyla. No tak v tom je ten problém. Čímž nechci říct, že všechno sami děláme dokonale, neděláme, to já netvrdím, jo, ale bohužel bez opory, bez získání nadpoloviční většiny v parlamentu pro přijetí určitých prostě kroků, můžeme pouze křičet, dupat, vyzývat, pobízet, ale to je všechno, co můžeme udělat. Tady z toho, co jste mi odpověděl, mě vyplývá jedno jediná věc. Ty volby, jak jsou nastaveny, nic nezmění a mám pocit, že pokud opravdu v České republice nebude revoluce, tak se opravdu nic nestane. Co myslíte vy? No, já osobně, a říkám to všude, když se mě ptají, jestli půjdeme do nějaké vládní koalice a podobně, já říkám, že my musíme znásobit svůj opoziční potenciál, ne jako nějaký solitér, který bude někde na větru, ale jako součást, tak chcete-li duše v něčem, navigátor a třeba i svorník širokého bloku politického, který nakonec přečíslí ty, kdo proti nám hrajou finanční, politickou, mediální, ekonomickou a nějakou přesilovku. Já v to věřím a osobně se o to budu vždycky zasazovat. Tak poslední dotaz, jestli můžu, a tím jsme to ukončili. Dobrý večer, pánové, Jakub Leskota. Chtěl bych se zeptat, mluvíme tady pořád o široké koalici názorů, a teď, co jsme my tady, tak všichni víme, proč Evropská unie je špatná, ale jak vy osobně vnímáte hlavní faktory, které vedou, že 2/3 lidí, co chodí k volbám, tak hlasují pro evropsky a pro evropské strany. Jak vy chápete to jejich zdůvodnění? Tak jestli začneme takhle. Tak já se domnívám, že Evropská unie je vnímána českými občany jako okrajová záležitost a nevolí podle Evropské unie, volí podle úplně jiných priorit. Uvedu takový příklad. Italové kdysi zjišťovali, co má největší vliv na hlasování Italů při volbách a zjistili, že to je barva košele, kterou si politik bere do televize. Tak ty volby rozhodují na této úrovni. Churchill kdysi říkal, že nejsilnější argument proti demokracii je 5-minutový rozhovor s voličem. Tak nedělejme si iluze, že voliči si prostě vezmou volební programy a nastudují si je a posuzují to podle priorit a podle závažnosti otázek. Bohužel prostě rozhodují se podle úplně jiných věcí. To je smutné konstatování. Na druhou stranu, já stále věřím, že to je tajemný zázrak, že z té většiny ve volbách tu a tam vzejde docela rozumný kompromis, který může být smysluplný, tak pořád ještě věřím, že se to může stát.
Ono teď nezbývá než jedno jediné. Byť může mít názor, kdo jaký chce, ale spolehnout se na moudrost těch lidí, kteří půjdou k volbám. Prostě, aby zhodnotili situaci, jaká je. Vím, že po spoustě lidí se to jaksi chtít nemůže, ale ti, kteří můžou, by to udělat měli. A ti druzí, pokud podlehnou k oblihám, gulášům, pívu a párku v rohlíku, bohužel, takový je svět. Ale já skutečně z tohoto místa apeluju na to, aby opravdu voliči velice vážili, komu ten lístek dají. Nic víc, nic míň. Musím taky lakonicky souhlasím s tím, s panem Pejnem, že otázka v Evropě a v Evropské unii zdaleka není klíčovým tématem voleb. Za druhé, víte, lidé jsou stále velmi, a proto jsem se vyjádřil k tomu, kdy a jak případně nějaké lidové hlasování, pod velice, řekl bych, systematickým, propracovaným vlivem eurohujerské propagandy. Lidé mají strach, že kdybychom se rozpadla Evropská unie nebo se nějak změnila, oslabily se všechny ty buzerační mechanismy, takže bychom se ocitli jako nahý v trní, že by prostě, já nevím, co by se s náma stalo, že nějaký děs a přestalo by všechno fungovat. Lidé tomu, je to strach z nového, lidé tomu docela upřímně věří. A já ovšem jsem přesvědčen, že pasti, do kterých se zřítí Evropská unie, například ono migrační tsunami, které nikdo nevyřeší prostě. Ta Evropská unie absolutně není schopna s tím něco udělat a bude se to jenom dál si vyhrocovat, tak se možná stanou spouštěcím mechanismem zásadní změny, která se nám dneska zdá jako úplně nepředstavitelná a nemožná. Toto možná, takovéto problémy se mohou stát spouštěcím mechanismem. A jinak, jak říká ten tlustý Ben v tom seriálu, kdyby volby mohly něco změnit, tak by je úřady dávno zrušily. Takže já všem děkuji za účast, za příspěvky, za dotazy a věřím, že se tady zase příště sejdeme. Rád bych taky, rozdávali jsme si tady, ať už to byl rum nebo vodka nebo co všechno, tak rád bych si s vámi všema teďka připil na Českou republiku hlavně, ať už čímkoliv, a na to, aby zůstala suverénní, samostatná a svéprávná. Takže na zdraví, na Českou republiku. Na Českou republiku. Na svobodnou Českou republiku. To je hezký, no. Já jsem to říkal.
Do budoucna, no, ale hned teď ne. Jo, teďka v rámci jako no, určitě v rámci jako před těma volbama, tak už určitě ne. No, no. Ale jo, určitě se budem snažit. Budem se snažit. Čau. Vezme si to, oni nás honí vždycky. Jestliže tohle je soudní znalec, který se vezme ministerstvo vnitra jako znalce, a on není schopen ničeho, tak já jsem. Jo, jasně. Jo, takhle. Oni to těšili, že budou